Krásný dobrý den, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače, od mikrofonu vás zdraví Jaroslav Grýval ze studia Poděbrady. Mým dnešním hostem je opět oblíbený Zdenda Pícel, já tě zdravím, ahoj. Ahoj, zdravím všechny posluchače, ahoj Jardo. Tak. Jsem rád, že zase můžeme se propojit a éterem předat nějaké informace, které jsou k užitku a prakticky využitelné. Výborně, dneska máme na řadě třetí čakru a já, co jsem ti říkal tady před vysíláním, ale nečet jsem ti to, abys byl překvapen, výjimečně mám už dokonce dvě otázečky před, což je super, samozřejmě takhle posluchači můžete reagovat, když vidíte v programu nějakýho hosta, kdo vás zajímá, pošlete klidně zprávy předem, rádi zodpovíme. Tak chceš se pustit do nějakému povídání k té trojce, anebo rovnou začneme těma otázkama? Můžeme to nastřelit těma otázkama, ono to pěkně rozjede to téma a pak se můžeme do toho prostě ponořovat, jak bude potřeba a jak budou taky posluchači třeba pouštět ještě nějaké otázky během vysílání. Ok, super, takže rovnou zmíním, kdybyste chtěli psát takhle živě, tak pište na studio.poděbrady@gmail.com nebo na Skype studio.poděbrady.svcs nebo formou SMSky 731462130 a nebo na Facebook Jaroslav Grunwald. Tak, začneme první otázečkou teda. Dobrý den, oba vás zdravím, vaše pořady jsou super. Mám dotaz na Zdendu za prvý. S jakou čakrou je spojena čelist, pokus zúžená, podkus, zúžená horní čelist, skřížený skus a vyražená jednička v dětství úrazem? A jak s tím pracovat? A dvojka je, jak rozeznat energii solaru od energie hrudi. Děkuji za odpověď Ondra. Takže nejdřív okay. První. Jasně. Tak s tou čelistí zuby s tím souvisí prostě komunikační čakra. Pátá. Ty zuby jsou v podstatě jako symbolicky v té psychosomatice hodně propojený, nemůže něco schroupnout, zkousnout v tom životě. Mm-hmm. A potom každý ten zub něco zastupuje, já to teda nemám našprtaný úplně. Ale vím, že ty jedničky vlastně bejvá jako otec. Mm-hmm. V tom symbolu jednička je otec, matka je dvojka. Ty dvojky, jako které do stran vlastně od jedničky doleva a doprava. Ale potom je to samozřejmě levá strana těch jedniček, je to potom matka, pravá otec. Mm-hmm. Takže ten vyražený zub, jako každý úraz, může být jako v té zóně té čakry a v tom místě, v kterém souvisí, jenom jako potvrzený nějaký téma toho, ano, do toho sem šprtat a prošprtám to. Mm-hmm. To, protože mě to pronese úplně až do dna, až k tomu jádru. Ale jaký tam vidíš, prosím tě, rozdíl u těch zubů, kdyby tam byla, dejme tomu, jakoby kazivost anebo úraz? Je tam třeba u toho úrazu, že to je jakoby urgentnější, jakoby ta situace k řešení pro ty rodiče? Jo, úplně přesně. Je to informace od té země matky i vesmíru. Hele, pojď to řešit, už je opravdu čas, protože tohle tím může velmi uškodit, když to neposuneš. Uhum. A když je to teda dětský úraz, tak tam předpokládám, že asi hodně dětský, ale asi zřejmě už druhý zoubky, jestli tak nějak můžu tak jako dedukovat, eventuálně již tak posluchač opraví, tak tam by se to stejně asi většinou zase týkalo rodičů, že jo? 100%. Může to být potvrzený nějaký téma z minula, anebo opravdu nějaká stopa toho dětství. Já třeba sám mám úraz v podních jedniček, že ve čtvrtý třídě jsem hodil šipku na koupališti ze schodů prvního a dopadl jsem na poslední pod vodou, kde bylo pod vodou už třeba 8 schodů a já jsem chtěl být jako velký kluce, že jsem to dal místo toho, aby skočil, jak jsem skákal a pod tou vodou jsem si urazil půlky těch jedniček. A pak jsem si dal velkou rychtu, jako jo, s tím. Jednak tajení toho a blabla a velký bolesti a 2 měsíce příběhu na Algifenu, protože to nešlo vydržet, nešlo spát, bylo to hustý. Jak to byly ty mladý zuby, otřesená ta dáseň a ta čelist, takže, ale vím, že dneska zpětně se to týkalo toho, že ano, moje oba rodiče, já musím tady vyřešit. Já jsem to měl obdobně, mě zase vlastní otec trošku holdující alkoholu, když jsem byl dítě, tak mě vysypal z kočárku na schodech z hospody a vymlátil jsem si všechny a pak jsem si to jako starší potvrdil na autodromu, když šli ven zase ty přední o volant, takže zuby, to je moje celoživotní téma. Tak aby teda jsme to opravdu měli stejný, tak já jsem si dal v 18. Opel z gauče na závěr večírku Silvestru, kdy jsme odjížděli hodit šipku na vysací zámek a dopadl jsem jako na tu pelest toho gauče a vyrazil jsem si levou horní jedničku a dvojku. Máme ty dobrý zuby. Ale ono to je fakt zvláštní, protože i já, co jsem byl v té minulosti, jako to jsem hodně blbnul, jak jsem byl hodně jako i ten bitkař, nebo hodně jsem se pral a opravdu mě to nikdy neodneslo nic jiného než zuby. Prostě co nějaká rvačka, šarvátka, po každý to odnesly prostě zuby. Jo, měl jsem kliku, nos to odnes jednou v životě, ale nikdy nějaký úrazy, ale po každý prostě co rvačka, to zub.
fakt zvláštní. Vždycky prostě to šlo do těch zubů. Jasně, to je hustý, že každý opravdu, je to může být téma toho, nebo informace o tom, že tvoje téma je ta pětka třeba. Jo. No, to je souhlasný. A vlastně a to okolo toho všechno a vlastně tam je ta, to, i to tvoření v té pětce, takže to nejsou náhody, jo. Ale tady ještě teda podkus, zúžená horní čelist a skřížený skus předtím. Tak tohle už jako úplně není moje parketa. Na to by možná dokázala třeba odpovědět Renča. Takže bychom mohli udělat třeba další vysílání na tohle téma, že by si posluchači připravili takový to, co by chtěli přečíst jako v rámci mapy toho těla a svých buď vrozených nebo získaných úrazů, defektů. To by určitě šlo. To by se mohli vymyslet. Ale jako zase je to, když se na to podíváme, jo, že teda celá ta pusa a čelist, jazyk souvisí s tou pětkou, tak vlastně je to jako pochroumaná ta pětka. A může to být pochroumání teda z minulého života. Což už jako dneska už možná třeba se dá nějakým způsobem operativně to trochu poladit v rámci plastické chirurgie a tý zubní, kam se to jako posouvá. A možná je prostě potřeba jako projít si v tom těle, jakože je takhle nastavený a prožít si to, aby si člověk vlastně naučil tý komunikace opravdu vážit a uměl v tom životě tvořit takový věci, které jdou normálně zkousnout a strávit. Rozhodně ještě, když jsi zmiňoval Renču, tak prosím tě, spousta lidí mi psalo, že ji prostě nemůžou dohledat. Ať už ohledně e-mailu, nebo na tom Facebooku, že ji prostě nemůžou najít, tak já ti nevím. Jestli ona si, víš, tak ji nějak možná upozornit, jestli ona by si to nějak neuvěřila, jestli tam nemá třeba nějak blokovaný žádosti, nebo jestli ty lidi nepíšou do spamu, protože ještě u žádného člověka opravdu jsem neměl tolik reakcí, jako prosím, pošlete mi, nemůžu ji najít, nebo neodpovídá, nebo něco prostě špatně, webovky neexistují a tak dále. Takže, jasně. Každopádně, kdyby vlastně pro lidi, kteří jsou na Facebooku, tak ji můžete oslovit přímo přes její profil, kde je Tralovinka veselá. Já jsem ji tam takhle normálně našel, lidi psali, že prostě jim to nejde. Nevím proč. Jo, tak já se na to s ním zkusím podívat. Ona je takový opravdu antitechnický typ. A ta virtuální jako realita je pro ní velká, jako pro naše babičky skoro, jako věc. Jo. A spíš se tomu vyhýbá, ne jako by, že by se vyhýbala těm lidem, ale prostě, protože ví, že to není její. A takže mě má trošku takovýho toho hnacího koně v tomhle. Tak já se na to s ní podívám, slibuju. Hned si to tady píšu a poladíme to, aby se dalo Renču prostě zkontaktovat. Protože opravdu spousta lidí na to psalo a byli smutní, že se jim vysílání právě moc líbilo, ale že by rádi, ať už se objednali nebo přijeli, ale bohužel prý, že se jim nepodařilo kontaktovat, takže... Ještě můžeme teda pro v podstatě pro posluchače mi napadá normálně říct potom na závěr vysílání třeba telefonní číslo. Klidně, tak já se tady poznamenám, aby jsme na to nezapomněli eventuálně, protože vy jste stejně propojení takhle jako přátelé blízký, takže přesně. To připomenout eventuálně. Tak jo, tak se můžeme vrhnout na tu druhou otázku, která právě nás navede už ano, na ten ano, solar, a to je, jak rozeznat energii solaru od energie hrudi. No, to se dá vlastně detekovat několika způsoby. A od těch základních pilířů, který každá čakra má. Jo, takže vlastně má plusový, minusový, ta trojka má ten klid, tu rovnováhu emocí. A minusový je vlastně to agresivita, hněv, vztek, bolest, skřípnutost i strach. A ta čtyřka zase nese vlastně ten plusový pilíř toho soucitu a lítosti. Kdy lítost nás hází do té oběti a soucit je to, kdy respektuju cestu druhého, jeho bolest, poznání, jeho utrpení a jeho vlastně cestu životem. A když vlastně jsem v té lítosti, takže vím oběť svojí i toho druhého. A tím se dá potom poznávat vlastně, o kterou energii jde. Protože když ona potom nastupuje a roste, anebo naopak klesá, tak skrze to můžu vidět, z které poloze já se jako v životě stavím. Jak se prosím tě dá ještě rozeznat, Zdendo, když vlastně solár v podstatě nějakým způsobem funguje jako takový ten promítač, by se dalo říct, že jo, do té reality eventuálně, mimo jiné. A když třeba mám špatnou jedničku, dvojku, jak rozpoznám, že vlastně mám problém v trojce a nejenom to, že si vlastně zhmotňuju ty sajrajty z těch prvních dvou, že to je opravdu jakoby chyba té trojky?
Úplně jako teď mi tam skočilo takový hezký příměr, že ve chvíli, kdy si nejste jistý, jak vám ta čakra jede nebo nejede, tak prostě okamžitě to poznáte v té trojice podle toho, jak jste schopný si udržet, vymezit a ustát svý osobní hranice. Mm-hmm. Což znamená, když si to představíte jako dítě, který stojí na hřišti z písku a klackem kolem sebe dokola namaluje kruh. A podle toho, jak ten kruh je silný, pevný a ve vašem vědomí, tak podle toho už jako jde nebo nejde překračovat od ostatních lidí. A pokud to máte slabý, tak je jasný, že ta trojka není v pohodě. Mm-hmm. Tam by se to dalo hodně spojit asi s vůlí, viď? Jestli opravdu vůle nějakým způsobem funguje. Určitě. Jestli se nám daří eventuálně v životě dosahovat toho, co si nějakým způsobem sami vytyčíme, nějaký cíle eventuálně, mm-hmm. většinou asi spíš ty hmotný třeba, že jo? Tak jestli se daří, je nedaří, nebo jestli to je hodně jako na krev. Ano, ano, jestli to je na dření. Ono je docela zajímavé, že v některé čakře něco bydlí a v další čakře to prožíváme. Což vlastně ve trojce prožíváme nejenom strachy z jedničky, ale potom taky prožíváme z dvojky naše vnitřní dítě. Mm-hmm. Kterýho se týká sebeláska, sebedůvěra, sebeúcta. A ta osobní vlastně jako cena. Hmm. Včetně sebevědomí, jo? Protože pokud si nejsem vědomý sebe, tak se nemůžu právě, jak jsi to říkal, to projektování se skrze ten solár do reality, nemůžu se prosadit. Hmm. Hmm. Protože o sobě nevím. Jasně. Tak jo, myslím, že na start takhle super. Můžu tu druhou otázečku teda? Ano. To je teda tady už od Kačky. Přeji krásný večer oběma, těším se z dnešní relace, jelikož mám pocit, že právě třetí čakra je jedna z nejdůležitějších a právě mezi námi velmi pečlivě uzavřená. Zdravím do relace mým třemi oblíbenými očistnými mantrami třetí čakry, a to láska prochází žaludkem, vyser se na to a děkuji ti. Určitě to pochopíte během relace. Mám poté během relace prosbičku, zdali byste si věnovali v souvislosti třetí čakry s pojmy, jako je svoboda, zodpovědnost a slovíčko dovolit si. A tě má vždycky takový záludný otázky, jaký, ale vedoucí do hloubky. No a ono právě krásně se toho dotýká. Hmm. Vlastně tý třetí čakry, protože to tam všecko je, tohle z toho. Mm-hmm. Jinak teda moc děkujeme a zdravím. Mm. A v podstatě můžeme se toho dotknout hned, nebo můžeme jít dál, dotknout se toho později. Byla tam krom toho, teď nejsem jistý, jestli mi neutekla ještě otázka, krom toho na tu svoboda, zodpovědnost a dovolit si. Spíš jenom její oblíbený mantry vlastně, že láska prochází žaludkem, vysrdce na to a vděčnost. No, je skvělý, že vděčnost je vlastně parketa sedmý čakry, takže to je nejvyšší vibrace, umíme děkovat. Mm-hmm. Když se umíme na věci vysrat, mm-hmm. tak umíme být jako děti. A právě skrze tu trojku se i vnitřní dítě prožívá. Ta hravost, lehkost, nevinnost, údiv, ta odvaha skákat do neznáma. Hmm. A úplně mě to přivádí k tomu, že když se na to neumíme vysrat, tak co se velmi fyzicky týká té třetí čakry, je náš žlučník. Renča o tom už mluvila v tom svém povídání, kdy je to propojený s našima očima, je to okruh oči a žlučníček. A my tam polikáme hořký slzy a tu hořkost a stvoří se z toho kameny a písek. Hmm. A to pak bublá vlastně do toho emočního centra, do toho našeho vnitřního slunce, který tím pohasíná a roste ten hněv, zášť, zlost, nenávist a dělá nám to jako nějakou druhou osobu, která to vždycky vyplivne, když to tam je hodně. Nejde to ovládat. Ten solár je vlastně druhý mozek a je to tam všechno dřív než v mozku, takže tam to vypukne a v jakým je stavu a rozpoložení, tak buď umíme ovládnout své emoce a vybrat si, jak se budeme chovat, nebudeme rovnou do nápalu. A tedy do zraňování, protože to je poloha ega. Mm-hmm. Napadlo mě ještě...
No, řekni. Jenom ohledně toho, jestli vlastně se solarem taky určitě už se souvisí motivace jako taková, že jo? Já myslím, že ta energie je hodně jakoby definovatelná právě pro tu třetí čakru, když je člověk jakoby nahecle jako namotivovaný, jdu do toho teď, já nevím, ať už je to cokoliv, jo? Já nevím, zhubnu, přestanu kouřit, nebo začnu cvičit, nebo začnu meditovat, cokoliv. Mm-hmm. Opravdu tak ta trojka na tom jako hodně je takový, že člověk cítí tu kuráž do toho, jakoby to, no známe. Já myslím, že motivace je jedna z mála v podstatě pozitivních, zároveň negativních energií, že obře, ono je to vlastně dobrá nasranost, by se dalo říct. Přesně, vemte si to, když jako jenom něco spravujete nebo něco děláte a trošku vám to jako máte ten den, kdy vám to jako nejde. Ty ruce jsou taky volšový a tak. A teď si trochu zapíčujete, nebo zaprdelujete, nebo zakurvujete. A ono to najednou jde. I třeba ta mašina, která nefungovala, najednou naskočí. Jo, ono to má nějakou sílu. Je to nejlepší mantra, jako kurva, do prdele, do píči, jo, pardon, teda jako pro někoho, jestli to někoho jako se dotýká, ale je to opravdu, že vy to nepolknete a vyplivnete to. Samozřejmě jde o to, jestli třeba to plivete na někoho, nebo jenom jako na tu zem. To je dost podstatný, to je pravda. Ano. A když to házíte na někoho, tak tam většinou přichází zpětná vazba na tady ty mantry, že jo, takže tam jste na to možná většinou upozornění. Protože to je naše hra, skrze soláry na sebe. Jednak vlastně ta naše čakra je tuta třetí nejvíc prožívaná. Tam to všechno frčí přesto. Ať chceme nebo ne, tak to tam projede. Podle toho stavu my se pak cítíme, hází nás to do rozpoložení myšlenek, vibrace a tak. Taky plnosti nebo prázdnosti energie v nás. A když potom vlastně jsme v té nízkosti té čakry, tak jdeme právě i jako do toho zraňovat druhý, být v tom egu a tím se odpojovat od té jednoty. A vlastně zároveň pouštět, co mě přivádí k tomu, co jsi říkal před chvílí, o té disciplíně a odhodlání. To je vlastně zodpovědnost a všechny ty témata v ní. Ta sebekázeň, posílení, spolehlivost, naplnění toho skutku, do kterého jdeme. Hele, ještě tak nějak cítím, dalo by se k trojice přiřadit, že vlastně, že skrz tu třetí čakru nějakým způsobem vlastně dominuje právě třeba to ego v tý jakoby povyšování se nad druhejma a tak dále? Vlastně, kdybychom ho chtěli hledat, tak jako klidně ho můžeme hledat tady. Že jo, tak jo, nějak cítím, že to je parketka, jako, že tam by se dalo hezky vidět. Jo. Protože o tom tématu, kdy tady prožíváme sebeúctu skrze dvojku sami k sobě a plus jako ty osobní hranice, tak ve chvíli, kdy je nemáš, tak samozřejmě úplně v pohodě překračuješ hranice druhých lidí a kradeš jim v pohodě energii tím, že je právě vypíčuješ tím jedem emočním, necháš je pod sebou, vyjedeš na dně a vykradeš je. A jsi jak hyena, která vlastně, mluvím obecně, takže seš jak hyena, která vlastně se nakrmí z někoho místo ze země a z vesmíru první a sedmou čakrou. Takže je to snaží, je to víc po ruce. Určitě. Možná bych se ještě vrátil k té úplně první otázce, protože to je velice dobrá otázka v podstatě ohledně té záměny vlastně té hrudi a toho solaru, té energie. Protože ano. Co jsme se tady přesně bavili před vysíláním, tak já osobně si myslím, že když se třeba šamani, dejme tomu ty temný, jak se jim říká, vlastně pojmenovávají bruchos, jakože pracují s tou břišní čakrou eventuálně, ano. Tak v té evropském pojetí vlastně takových těch lidí pracující si na té úrovni s tím myšlením a vizualizací a tady těma věcma, kdo nejedou prostě s tou empatií, nemají otevřený ještě úplně to srdce, takže jim to dovolí dělat všechny možné nesmysly, jak jsou takový ty typy, seminář za 100 000 a úspěšný do dvou dnů, hlavně, že pán má mega za to, že si tam narodil prostě spoustu oveček a tohle. Tak u nich by řekl, že to jsou spíš solareros. Vlastně teď jakoby temný, že jo. Protože když si představíte v tom vašem žaludku, tady je pro všechny nejlepší uchopení jako čaker, jo. Protože přes ten žaludek, kde přímo v žaludku, když si to představíte, leží ta čakra usazená. A přes něj všechno frčí. Skrze tu čakru, přes ten žaludek, že jo? Znáte to, když jste naštvaný, když máte stres, když jste vyčerpaný, když máte velký neklid, když máte úplnou nasranost. Co to s tím břichem dělá a co to třeba dělá s jídlem, když ho jíte? Jo, tam se to fakt fyzicky projevuje okamžitě.
A když si to představíte, že většinou ta čakra není jako světelný kotouč slunce na nebi, který tam září prostě a úplně vyloženě hoří to světlo toho vědomí a poznání, tak my v tom bříšku máme vlastně nějakou tečku, jakou ztracenou bludičku v lese. A vlastně nehoří nám to slunce, není otevřený, jo. My bychom si měli spíš ho vlastně zapnout natolik, že nejenom je po celém tom žaludku, ale skrze celou bytost. Skrze celé tělo je ten kotouč světelný, kterým jdeme tou realitou. A podle té síly toho světla, což je naše podstata, se dá vlastně potom v té realitě bejt a tvořit. Jo, pak i podle toho napalujeme tu lásku z té srdeční čakry, ale to světlo je základna úplná. A přesně jak jsi říkal o těch jako temných šamanech, nebo temných čarodích, nebo kouzelnících, nebo kdokoliv, kdo třeba i vůdů, vlastně si jakoby zatemní to světlo, aby mohli vstoupit do té temnoty a tam voci čerpat. Já myslím, že třeba pro příklad, u mě byl takový nejdokonalejší, co jsem vlastně studoval tady ty věci, tak byl příklad toho Donalda Trumpa. Jo, já jsem četl jeho životopis a nějaký jeho rady do života a tady to. A já samozřejmě z čistě praktického hlediska, já co načtu, to i hned praktikuju. A pamatuju si partnerku, že ta z toho byla úplně nešťastná v této fázi. Říkala, ty co prostě si jako jel tady tu Trumpovinu, právě tady tu ten solár, že prostě se mnou nedalo vůbec bejt, jo, že jsem byl fakt úplně nošený. Opravdu se člověk stává v podstatě tím člověkem, jakoby. Přestává být sám sebou a jede takový ten styl, budu to dělat přesně jako on a budu stejně úspěšný. A myslím, že u toho Trumpa to je úplně krásně vidět, že tam jako to srdce ne úplně jako, že by dominovalo, ale přitom na co se podívá. Nebo možná i ten Babiš u nás, myslím, že by tam byl hodně příklad toho. Jasně, že solar ten tam frčí jako blázen a srdce tam bohužel nějak úplně jako... A teď se na to podívejme opravdu z toho základu reality. Že jestliže každý si za sebe tvoříme v individualitě svůj příběh, svůj život a to, co máme v životě, tak v tom kolektivním 10 milionů Čechů je tohle naše zrcadlo. Američanů zase ten Trump. Jasně. Ale to jsou naše vlastně sračky na tom soláru hlavně, ale i na té dvojice, kdy tam není ta sebeláska, sebeúcta. A na té jedničce, kde není to bezpečí a ta pevnost, ty kořeny. A když to potom vezmeme do toho velkého zrcadla, tak to je úplně jasný, že tam ani jiný psychopat nemůže být než ten Babiš, ty vole. A mně se i líbí, že opravdu, ale oni zároveň krásně zrcadlejí to. Já až se podívám na jednoho nebo na druhého, tak rozhodně necítím, že by ten člověk byl šťastný. Prostě ani náhodou, no, protože zároveň nám to i ukazuje, jakože tudy ne. A nebo ne takto. Protože opravdu u těch úspěšných podnikatelů samozřejmě nebudeme všechny házet do jednoho pytle. Díky bohu za osvícený lidi, kteří jsou materiální hojnosti, až jako opravdu nevědí, co s pězma a můžou to směřovat nějakým konstruktivním způsobem, to je prostě perfektní. Ano. A naopak si myslím, že tak by to fungovat mělo, jo? Protože být, jak zpívá Suvek krásně, být duchovný neznamená být chudobný, to jako vůbec ne. Takže v tomhle super, ale opravdu to mít jako ten příklad, že tam opravdu je vidět, že tam něco chybí a právě ten solar jakoby doplňuje tu chybějící energii toho srdce a dopuje furt, protože ten člověk je plný energie, jo, do toho napření, do toho podnikání to opravdu může, tím, že ta empatie ho vlastně nebrzdí, protože kdyby viděl za sebou tu potopu, tak by to tam asi být nemohlo, naopak ho to vlastně dopuje, posiluje, ten solar posiluje sám sebe vlastně v podstatě a jede. A než se teda zhroutí samozřejmě, protože... Než takhle... ho to dožene. No, jasně. No. Ta rovnováha, protože je to jako o magii, že nejlepší, jako největší magii je magii neprovozovat, aby byla rovnováha, protože vždycky zaplatíte daň. Mm-hmm. Tak takhle to se vším. A když dlouho berete z jedné misky, tak ona se pak musí naplnit ta miska druhá, aby se ty rafičky potkaly a většinou je to vaše. Je to z vás a zaplatí za to každý. Tohle je zajímavý, zkus to probrat trošku víc, protože tohle opravdu je dejme tomu téma už nějaký doby, co si všímám, že opravdu dřív jsem jakoby vědomě cílil, jo, ten solar jsem vlastně využíval eventuálně nějakým způsobem, přesně využíval jsem ho, jo, nebyl jsem s ním v souladu a opravdu poslední, já nevím, to je téma opravdu už třeba minimálně rok a dvou let, si všímám, že prostě se snažím čím dál tím méně jakoby zasahovat vědomě do toho, že bych si nějak jakoby ten život plánoval, anebo takhle by to mělo být, tak jo, ten solar,
neříkám, že bych ho nevyužíval, ale on se jakoby potom využívá sám, když se člověk nesnaží. My jsme měli tady v Lovicích, máme seriál o všech čakrách a měli jsme trojku a do události právě ta kolegyně, která to se mnou dělá, že tu spoluorganizaci, tak vlastně tam napsala krásnou větu nebo souvětí o tom, že ten solár je jako když ho rozhoříte, zapracujete s ním a pak už tam jenom přihazujete polínka a sem tam to rozhrábnete a on už si frčí sám. Mě to když přijde zajímavý, když třeba medituju na solár a používám třeba nějakou vedenou meditaci k tomu, tak tam velice často je, představte si, co byste si fakt přáli, jo, nějakým způsobem. A já jako nedokážu opravdu upřímně jako nic jako sformulovat, aby to bylo jako tohle mi opravdu chybí nebo potřebuju nebo něco takového. Je to takový, říkám, ty lidi, to vlastně, jo, už je nám to uvědomí, že tohle mi stejně to štěstí nepřinese, tak jako, ano. Jestli možná tím ale neflákám, jestli si to třeba neomlouvám tu lenost, jo. Je to otázka, ale to vždycky jako přijde. Ono všim, čím se máme projít, aby jsme právě byli chvíli třeba v mínusu a v takové té odbočce z té střední cesty, jo, tak nás to vždycky učí právě, jo, třeba to, že si najdeš v tom, aha, tak já jsem tomhle trochu línej a mám tady přidat. Ale to vždycky najde každý sám v sobě. Tomu nemůže nikdo říct vlastně. Nebo můžeme ty lidi třeba k tomu navigovat, ale nemůže říct jakoby ve formě rady, hele, je to s tebou takhle a takhle a udělej tuto a tuto. Jasně. No, tak to je prostě jako opět to jako proti, že jo. Mám tady další otázečku od Kačky, která už je teda teď živě s náma. Tak mě napadá, jelikož výstelka žaludku se kompletně údajně obnoví po 3 dnech, tak takový minimálně 3denní půst by opravdu hodně mohl pomoci k očištění 3. čakry, že? Už i jen z mé vlastní zkušenosti je člověku skvěle nalačno a vnímá, že vše kolem sebe mnohem citlivěji. Jaké jsou zkušenosti vás obou s půstem v souvislosti s 3. čakrou, zdali nějaké? Děkuji za odpověď, Káťa. Já začnu tím, že vlastně ta naše 3. čakra je naše taková, jako když máte v autě nádrž na benzín, tak v té čakře, kolik máte světla, tak vám to frčí. Tak frčí tělo, vědomí, frčí realita a jede to. A nebo je tam hodně poskrovnou, jenom tak podně a vycucávají se ty poslední zbytky a taky to... A opravdu, jelikož je to velmi prožitková čakra ve smyslu, kdy 2 se plní prožitkem a 3 to žije a vnímáme, tak prostě jo, buď je to hrubocit, anebo je to jemnocit. A každým zásahem do toho centra slunečního našeho, solárního, ať je to půst, anebo nějaký upravení stravy, jo, anebo vědomá práce s tou čakrou, ať používáte vlastně třeba tu barvu, nebo nadechujete slunce do břicha, a nebo další z technik, tak se vám navyšuje ten jemnocit do reality, což pak zase navyšuje jemnocit v srdci. Opravdu to velký cítění a velký otevření. Ale je potřeba toho zážehu, protože naše podstata v těle je světelná. My jsme světelní bytosti duchovní. A tělo je naše vozítko, trenažér, skrze který prožíváme tu realitu. Takže se je třeba se naučit, co je naše, co je jenom filmový efekt těla a co nás jenom učí. Jaký tady máš eventuálně ty zkušenosti sám, eventuálně s půstem a jeho právě vlivem na tu 3. čakru? Právě mě na to úplně naprnkla. Káťa, že jo, je to? Mm-hmm. Jo, že vlastně opravdu čím delší půst, a opravdu stačí třeba jenom půl denní, když máte opravdu rozhašený třeba žaludek, to bříško, prožíváte nějaký presy, stresy, nějaký fakt hovna, tak když si dáte jenom půl denní půst, tak vám toto břicho pročistí. A pročistí to zároveň tu čakru, protože ta se může jako regenerovat s tím břichem. Je to úzce propojený, nejde to odloučit, žádná ta čakra z těla ani z duše. Jo, je to tam prostě daný, jak skočíme do těla a z mamky vyskočíme tou hvězdnou bránou do reality. Tak máme čakrový systém a ten reaguje na tělo i na duši. Já s tím půstem opravdu souhlasím, že to taková pro mě určitě, nebo aspoň pro mě, taková rychloladička. Jo, například, jo. Jedu opravdu třeba dělat terapii, já nevím, daleko nějakou cestu, nebo vím, že někdo přijede třeba, nebo takhle,
tak opravdu z 95% jsem na tom půstu, protože vždycky je to tělo kompletně jakoby pročištěnější, ty kanály, vůbec celkově ten čakrový systém, nejsme unavený fyzicky, takže já nemývám dlouhý půsty, já to nevydržím, to není, není moje parketa, ale mám velice, velice často opravdu jednodenní, půldenní a dotáhl jsem to tak daleko v úvozovkách, nevím, jestli to je správně nebo ne, že v podstatě skoro nevnímám hlad, jo, jestli třeba den, dva dny, je mi v podstatě úplně jedno, jako je to výborný na třeba na cesty, jo, většina lidí řeší, hele, no nějakou svačinu sebou, nebo zastavíme se někde na oběd tohle, já to vůbec neřeším, je mi to úplně jedno, jestli tam jídlo bude, nebude, je mi fakt bůh. Ale souhlasím, že opravdu samozřejmě první, co člověk pozná, si myslím, na tom půstu, ať už hned na prvním, si myslím, že asi jo, já jsem to tak měl, tak opravdu je neuvěřitelný příval energie do jakýkoliv v podstatě pracovní nebo jakýkoliv prostě činnosti. Opravdu spíš nevíte, jako co s rukama, co s nohama, furt byste něco kuchtili, dělali, i mysl samozřejmě funguje jinak, že jo, takže já doporučuji rozhodně. Ono se říká, že vlastně my nejsme úplně jako bytosti postavený na jezení, jenom jsme si k tomu sestoupili a tím nám sestoupilo i vědomí. Protože jsme začali tělo zatěžovat tou stravou. Jo, my, ty pránisti tady nám začínají ukazovat, že opravdu ta cesta vede i jinudy. A to tělo se mnohem jako míň zanáší, tím pádem může díl žít. Že ty bytosti, jak se říká, že tady žili třeba 1000 let, jeden život, to je fakt klidně možný. Je to jenom o tom, že neopotřebujeme vlastně to tělo k tou stravou. Jo, ono na to doopravdy není postavený. Je to jako, když by Android jedl ve své podstatě. Ale je to tady zažitý už dlouho. Je to určitým způsobem taková pastí stravy toho požitku, který si nedokážeme odepřít. Ale zároveň samozřejmě je to velký učení, že jo, to jezení. Protože vemte si, když jíte kvalitní stravu z dobrýho zdroje, nezašvíkanou velkou chemií a jinýma věcma, tak opravdu vás to vyživí a stačí toho málo. Když jíte prostě šity, tak toho potřebujete fakt hodně a necítíte se nasycený, ale hodně unaven. Jo, já tady přesně vím z praxe, opravdu to je, já nevím, 2-3 roky jsem zažil úžasnou věc a to, že tady na zahrádce já mám svůj rybíz a opravdu přiběhla dcera jenom s tou jednou kuličkou, jednou jedinou kuličkou. A já jsem opravdu zrovna byl snad několik dní právě na půstu. A ona, až si dám to, říkám, hele, kuličku si dám, to je prostě, jo, ještě jak mi ta dcera přinesla, úplně dej si kuličku. Jak jsem byl jakoby vyladěnej v úvozovkách, nebo opravdu citlivěnej v tom půstu, to se opravdu násobí ta citlivost velice rychle. Přesně. A já jsem sněd opravdu jednu jedinou malinkatou kuličku rybízu, ale který si tady prostě úplně volně roste už jak dlouho a daří se mu a tohle. To bylo jak, já nevím, jak kdybych si šlehnul něco, opravdu to bylo. Exploze chutí a svěžesti. To je úžasný, opravdu, mě by to na ten den úplně bohatě stačilo, kdybych to měl jako k snídani, jo. Tak opravdu to byl úplně perfektní příklad. A ještě co, jak jsi říkal s tou hmotou, to naprosto souhlasím, že vlastně to vědomí klesá i s tou stravou samozřejmě, jak se stravujeme. Ono to je úplně dokonale ukázaný vlastně, jak si dokážeme zvyknout na něco, co je v podstatě nestravitelný a i tak z toho jakoby žít, tak je to vidět třeba na těch krávách, že jo? My jsme je vlastně naučili žít něco, nebo jíst něco, co oni vlastně vůbec jíst nemají, jo? Takový ty šílený, jak mají ty díry do těch žaludků přímo třeba, jestli víš, co myslím, takový ty šílený záběry na tom YouTube. A oni vlastně jedí, jestli se nepletu nějakou soju a moučku, že jo, takže vlastně kanibalismus trošku do toho a takovýhle, nebo no, to už snad neexistuje. Ale že je to přesně vidět, jo, že by někdo řekl, jak je to tělo právě naopak dokonalý, že si vlastně zvykne na něco, co do něj vůbec nepatří a ještě se tomu přizpůsobí. Úžasný. Ano, a to je to, za co bychom se měli totálně pomilovat a to tělo totálně uctít a pomilovat, protože to, co ono dokáže, jaký vlastně naše odbočky, když děláme ty prasárny a žijeme ty sračky a jdeme absolutně proti sobě a životu a ono si to umí ustát, i když nám uříznou 3/4 jater, vemou ledvinu, vemou vaječníky, prostě vemou prsa, cokoliv, tak to tělo to dokáže jako přehrát, přeladit a funguje prostě, že na některý vlastně části těla přinese jinou funkci. Jo. To je kotel prostě. Je to tak, opravdu tohle je jedna ze záhad, kterou jsem ještě nejsem vůbec schopen pochopit a to je, jak opravdu je neuvěřitelně
dokonalý to tělo, že tohle všechno vydrží. Kdyby si člověk prostě řekl, jako opravdu od vzduchu přes vodu, stresy, potraviny, prostě komplet, total, doba jedová a tělo frčí a ještě dokáže být happy, to je neuvěřitelný. A dokáže se posouvat a uzdravovat a dokáže vlastně navzdory nám a našemu přístupu, který není ještě poladěný na 100%, tak stejně to dokáže ustát. Je to opravdu síla. To je kotel, jako milujte svý tělo. Jako. Jak bys prosím tě definoval, dejme tomu pro příklad, člověka, který naopak má třeba se solárem vlastně jakoby problém v té uzavřenosti, jo? Protože my jsme zatím zmínili spíš to zneužívání, to, že dobře vlastně funguje, ale jedu bez té empatie a u někoho, kdo má vysloveně jako uzavřený, bylo by se, že to je prostě bez energie člověk, nebo jak by se to dalo definovat třeba u mě, jo? U někoho konkrétně. Doslova jako v takové dětské symbolice je to opravdu doslova, ten člověk je zhaslej. Má takovou tu šedivou držku, protože tam málo svítí světla, nejenom z toho solárního světla, ale právě je zanešený i to fyzické slunce, což je náš žlučník. A náš žlučník vlastně je to galaktické slunce orgánů a kolem něj naše orgány obíhají. A je to výživa i toho světla. Jo, jako kdyby v galaxiích je bylo slunce, když je vyříznutý, tak podle toho to pak vypadá v tom těle. A opravdu ten člověk nejenom, že má málo sebevědomí, málo toho sebeprojevování v realitě, je spíš upozaděný, spíš je se v té realitě tak jako třese, a nebo velmi takový zatvrzelej. V nějakým takovým tom, jo, v té lince toho chování, toho jako neprostupného té krustě, kdy k sobě nikoho nepouští, protože už je tak zraněný, že už na to prostě sere, ale zároveň s tím nic nedělá, tak ono to roste, ta vrstva, takže skoro necítí, zároveň s tou čakrou je spojený jako svědomí. Jo, ty výčitky svědomí velmi často, že jo, třeba to známe všichni z mladých let, po opici to prožíváš nejvíc přes to břicho. A to je ten solár prostě. Ještě mi napadlo, co bývá docela problém a všiml jsem si to právě skrz terapie nebo takhle, že hodně lidí, když jim vlastně nefunguje solar, dejme tomu nějak, tak jak by eventuálně měl, že je vidět, že v tom životě s ním prostě mají problém a že je potřeba na tom pracovat, tak ono se to velice často zaonačí jakoby do toho vnitřního klidu, jo? Že já nejsem takový průbojný, protože prostě mouchy, sněste si mě. Ale to není nic jako duchovního, že jsem jako v pokoře a všechno chápu s nadhledem. To je v tom, že prostě jsem posera si prosadit něco, co prostě se potřebuju naučit. Přesně. Eventuálně, že jo. Takže to je takový to mě připomnělo jednou na táboře, když jsem byl asi ve třetí nebo páté třídě. Tak byla táborová diskotéka a já občas mýval jsem tyhle ty stavy právě toho, jako že se trošku jako autisticky potřebuje skovat do bubliny před lidma. Ale přesně právě tam mám vyšprtaný, kdy je to, že je to jenom autistická bublina, teď potřebuji samotu a být se sebou, a nebo velmi nízký sebevědomí. A ten strach z toho prožívat to veřejně, sebe. Jo, takže právě to, jak jsi to krásně řekl, to jsou takové ty věci, které v každé čakře jsou ty jemné niance toho, jestli máme zdravý sebevědomí, nebo jsme frajírci v egoistický. Jo, a nebo jestli se tady takhle uvnitřňuju, protože teď jdu do sebe a hloubám v sobě a pracuju se sebou. A nebo jestli se tam skovávám. Jo, a já jsem se právě, mi tam totiž skočilo, jak jsi to říkal, takový to skovat se do kadibutky. A vykukovat tou dírkou, co bývá v těch dveřích, ježi, snad mě tady nikdo nenajde. A já jsem pak na tom táboře v té kadibutce jako seděl a oni mě volal půlka tábora a volali mě i reproduktorama. Takže čím víc volali, tím víc mě to nechávalo na tom záchodě. To bylo pak tipný. Ale to je ono. Jo, naše nízký sebevědomí, nízká jako hrdost na sebe, se sebou, ze sebe, tak nás nepouští do reality jako v té nahotě duše. Kdo doopravdy jsme? Sundat masky zevnitř a zvenku. Rozsvítit právě to světlo naše a jít jako svítit. Nebát se. Já si třeba vybavuju, že ten solar je celkem důležitý třeba u lidí, kteří chtějí zatočit eventuálně s nějakýma třeba závislostma nebo takhle. Tam je opravdu potřeba ten solar mít.
protože lidi velice často se furt mají tendence bičovat samozřejmě, jo, jaký jsou hrozný a že to nezvládají a že oni to nikdy nedokážou a blablabla. Yeah. A vlastně nedokážou si uvědomit, kolik už těch pokroků udělali v tom životě eventuálně, ať už tím, že přežili šílenosti toho dětství a takhle, protože málo kdo vlítne do nějakých takovýchhle pekel jako jen tak z hecu, že si to vyzkouší, samozřejmě tomu většinou jsou nějaký příčiny. A už jenom na tomhle začít stavět třeba to zdravý sebevědomí právě, tyjo. Ne, že jsem nic v životě neukázal. Podívej se zpětně, dítě, já prostě tamhle vytrpěl muka, já nevím, šikanovala mě prostě matka, trýznila opravdu, nebo mě odložila ve dvou letech, jo. To jsou šílený příběhy samozřejmě, s kterýma se člověk v životě setkává. A ty lidi nad tím jako mávnou rukou, no to je, ale to nic není. Říkám, jak to nic není pro Boha? To jsou lidi, co třeba by se věšeli v tomhle případě a vy to tady to... prostě 40 let tlučete. Na to buďte pišní. Jo, to je ta síla. A na tomhle to stavit vlastně právě. Velmi, velmi jako zase vedle sebe je to, jestli se otáčím do minulosti a tam se sebe trýzním zase znovu a znovu z toho prožitýho. Hmm. Nebo se ohlížím na ušlou cestu a umím se poplácat po rameni, tyve, jsem fakt dobrý, jako jsem boží. Že jsem to ustál s nějakou jako zdravou myslí, hlavou, vědomím, fungujícím tělem. A že vlastně jdu furt dál a dopředu. Hmm. Jako, jo, spousta lidí, že ona v tomhle procesu odpadá a nedává to, nebo spadne do nějakého jiného extrému, když to jako, když se vylížou z chlastu a drog, tak spadnou do nějaký sekty, jo, nebo jako křesťanství, nebo tak a vlastně něco nahradí něčím. Je to takový ten z heráku na metadon, ale furt v tom frčí, že jo. Hmm. Možná kolikrát ten herák lepší snad. No tak nebo, to je jasný. Co jsem teda slyšel od těch lidí na tu odvykačku, že ty prášky jsou pak mnohem horší ještě. No. Ale tím samozřejmě nějak nezlehčuju heroin, to ani náhodou. No jasně, jako bacha na to, fakt jako, toto je velmi záludná látka a vlastně jako díky filmu Děti ze stanice Zoo a dalším, opravdu je to dobrá prevence, protože když to člověk vidí, jak rychlý, jak destruktivní a pak jak dlouhodobá destrukce je, a jak těžký je z toho vyjít, vlastně to opravdu nechtějte. Hele, tohle je docela zajímavý ohledně toho, že nedávno jsem poslouchal vysílání kolegy a oni tam právě zmiňovali přesně to, že já si to taky vybavuju úplně přesně, když jsem vlastně na vojně vlastně tuhle knihu čet, ty děti ze stanice Zoo. A musím opravdu uznat upřímně, že jsem měl úplně největší chuť si něco šlehnout, když jsem to čet. Že to mělo úplně u mě pravý opak a oni říkali, že to měli úplně stejně. Že v tu chvíli, aniž by vlastně jakkoliv tíhli k drogám, tak je ona jak tam popisovala to opojení. A to, jaký no to je. Dobře, ale tak... zároveň nemůžeš popřít, že někde vzadu v hlavě taková ta jako kontrolka toho rozumného nás. Už tam byla jakoby ta sekce toho strachu, že jako teda to je fakt kotel. Já ani nevím, já jsem v tom žil nějakou dobu, takže mi to nepřišlo jako nic hrozného. Já tam měl spíš ten obdiv toho rebelství prostě, jo, takže mě to spíš jakoby tíhlo k tomu, myslím, že toho rebela to prostě nevyděsí, toho naopak ty brďo, hele, zajímavý způsob, jak něco vyzkoušet. Tak samozřejmě, jako každý si do té hmoty, a to je třeba si umět uznat a přijmout, jdeme něco prožít a něco poznat. Hmm. A to znamená, eventuálně projít cestu fakt třeba jako alkoholik, jako feťák, jako kdokoliv, jo, jako prostě zloděj, jako, no, jako kdokoliv. Mm-hmm. Protože se jdeme něco naučit a taky to může znamenat to, že až v dalším životě to přestáváme dělat, nepouštíme to v tuto. Jo, každý má nějakou tu cestu, nějaký příběh, který se prostě musí naplnit. Samozřejmě to, jak bude probíhat, ovlivňujeme hodně my. Jestli velmi tvrdě a hororově, anebo docela tak jako hezky v poklidu a docela jako s pěknýma kulisama. A to samozřejmě ovlivňuje tě nejvíc tím solárem, protože skrze vnitřní dítě, jak se k sobě chováte, což je zase o té sebelásce, z té druhé čakry, tak potom vaše dítě se cítí hezky a vy máte příjemnou atmosféru v žaludku a teda i v tom soláru. A to navrňuje jinou frekvenci ve vaší bytosti a tedy to tvoří jinak realitu. Hmm. Tu, kde se vám fakt líbí už. Ale možná bychom mohli i třeba, máš nějaký vědomosti ohledně toho, jak souvisí třeba solární čakra třeba se zvěrokruhem, kdo má hodně problémy třeba eventuálně se solarem. Tam to bude asi na oheň, že jo? Já bych to, když to takhle jako říkáš, že mi tam skáče, jako když mám čakrový karty, tak vlastně tam ten symbol je. U jednoho z témat té třetí čakry, což jsou přirozený instinkty a je to lev.
A když se představíš vlastně lva a pak hned člověka nějakýho jako kort muži, oni to mají i ty ženy, ale muži hodně. To je ten Trump. Je to slunce v tom, v té tváři, ale může to být slunce, který destruuje anebo dává život. Protože oni si zároveň s tím, a to je právě zase to, zase nás to dostává k té trojice, nesou to šprtání toho superega. A buď to zpracují, nebo je to semele. Že to je ta královská linie opravdu. A je to nějaká určitá šlechtická krev v těch příbězích. Jo? A oni si to jdou tady trošku obrousit do toho lva, do toho jako obyčejného člověka, který to může tak někam dotáhnout, protože fakt oni jsou tahouni. Oni mají velkou, tak silnou vlastně, tak silný charisma, že tě omámí. A i když ho budeš vlastně mít už na něj nějaký blbej názor v jeho nepřítomnosti, tak v jeho přítomnosti on tě úplně zmanipuluje, kam potřebuje. Souhlas. Jo, dokud to nepřekročí už ten limit nějaký určitý samozřejmě, tak oni opravdu umějí vést davy a táhnout jako zem prostě. Tam ono to hezky právě navazuje, že hodně to jsou právě ty ohnivý znamení, že to je i to slunce a přesně jakoby v tom destrukčním, že když se prostě oheň nekočíruje, není v harmonii vlastně, tak opravdu káže spálit, že? Ale zároveň je to ano. Právě tvůrce toho života, že bez toho ohně by tady taky nebylo nic, takže on je přesně. Potřeba, ale hodně opatrně s ním. Hodně se mi stává často třeba, co znám z lidí osobně, že to jsou třeba miliardy nápadů, rozjede se 300 projektů, ale jako často to vyhasíná, brzo, jo, když to není jako, že se to nedotahuje, kam by mělo, ale rozjede se 300 věcí najednou, obrovským elánem prostě, jo, ten člověk je schopný z minutu na minutu opravdu úplně změnit celý život a úplně plně vrhnout prostě přesně jak ten lev třeba do určitý věci a najednou za 14 dní úplně stejná verva, úplně jinde a tam to prostě chřadne a nic. Ano, úplně vyhasnu to vlastně k tomu nápalu. A to je právě taky, jo. To je o tom, jestli je zpracovaný to ego, anebo ne. Protože ten lev, který už je potom jako velmi jako sklidněný, což jsem teď měl teďko jednoho takového super jako lva na čakry, kdy byly skupina vlastně tři ženy a muž. Byl to partner jedný z těch žen. A byl to lev, ale úplně, víš, tam bylo... Vlastně, jak on si byl sebou jistý, tak nepotřeboval jako se natřásat ven. A ten klid, jo, že ta klidná síla, to je to nejvíc, co je úplně ta pevnost, která vrní tou vibrací, jenom že to není potřeba posilovat slovy ani činy, nosit ty koule na hlavě. Tak o to víc to vlastně člověka sklidní, uzemní a nedovolí mu to si vyskakovat jako zbytečně. Souhlasím. Takže jde to vyladit, jo. Vždycky všechno jde, jenom musíme my chtít. Taky si myslím, že hodně, ono to bude ale asi v kombinaci s tou komunikační čakrou, ale ten solar tam hraje velkou roli v tom veřejném vystupání. Velice často jsou to takový ty lidi, takový ty typický baviči, že jo. Takový ty, jak jich je všude plno, jo. Jak prostě, přesně je problém toho, když ta čakra je nějakým způsobem uzavřená, nebo hodně... přiblokovaná nějakým způsobem, nebo tam nějaký těžký trauma, nebo nějaký problém, tak to jsou přesně takový ty typy, že opravdu jste přesně na třídenním semináři a třetí den zjistíte, že tam je prostě nějaký člověk a vy máte pocit, že přišel před 5 minutama, přitom tam byl celou dobu, že jo, ten neviditelný. A naopak prostě někoho je tam plno, jo, že na něj prostě odjedete a jednoho člověka prostě nepustíte z hlavy, jo, tam byl tam ten. Přesně. A prostě víte, jo, všude prostě víte, že tam ten člověk je a on tam může sedět v rohu, ale prostě nějak svítí, prostě přináší ví tam. Ví se o něm. Prostě. Přesně tak, je ho všude plno. Je to zajímavý opravdu, je to třeba tohle tak jako rozklížila třeba cestování do Prahy a potom pohyb po Praze. Jo, jenom když jdeš z toho hlaváku, že jo, ten prout lidí prostě a tuto všechno. Tak přesně tam vidíš tu mapu toho, tý třetí čakry. Jo, jako vidím, jak si jako já jedu třeba na té nějaký už určité vlně světla a jak někdo je úplně naprosto neprůbojný v té realitě. Jo, protože tady ta realita, vesmír, ani země na nikoho nečeká. Kdo si to chytne, kdo si na to naskočí, kdo si to počápne, kdo to chce a řekne si, o to ten to má. Ale kdo jenom tak čeká tiše v koutku, tak bohužel, jako sorry, jako. Já jsem úplně si tak připomněl právě s tím cestováním jednu příhodu, co jsem měl asi, já nevím, před 3-4 rokama, když jsem ještě dojížděl vlastně odsaď pracovat do Prahy. A rozbudil se mi nějak auto, tak říkám, jak pojedu vlakem, že nic se neděje, docela jsem se i na to těšil, říkám, bude to, tyhle, to byly takový muka ta cesta.
Za první já jsem vles a teď prostě ta ranní energie cesty do práce ve vlaku, no to bylo neuvěřitelné. Tam, buď tam lidi byli polomrtví ještě z opicí, anebo prostě vyhrali do těch mobilů, ale co bylo šílený, tak prostě když jsme přijeli na tu Masaryčku, tam se otevřel ten vlak a teď se vyvalili ty davy, tak já jenom máně ty lidi viděl černobílý a všichni hlavu dolů a opravdu jak stádo ovcí se prostě řinuli tou halou. Všichni koukali do země, do jednoho, já jsem byl jediný, kdo měl zvednutou hlavu. Koukal jsem kolem sebe, říkám, no to je moje peklo, mě úplně fakt běhala hustina po zádech z toho, že to je fakt, když se prostě otevře jako najatka prostě a teď tam jedou ty stáda těch prostě zvířat, ale i ty zvířata mají aspoň nějakou empatii, ty si uvědomují, no, že trpějí, ale ty lidi vůbec, ty brďo. Zároveň jako je to vlastně o tom, z jakého úhlu pohledu vědomí se na tu realitu díváš. Jo, když je člověk zvyklý vidět ty děsy, běsy a horory, tak vidí vlastně jakoby třeba jenom tohle černobíle. Když pak seš jako jenom přítomnej, jo, už se nezapojuješ do té hodnoty, kritiky a souzení. Jenom to přijímáš. Každý na své cestě, ve svém těle, ve svém příběhu. Já ve svém, oni jsou mý herci. Jo? A můžou mě vlastně něco učit, trénovat, ukazovat, někam navigovat. A jo, můžu to v tom teď okamžitě načítat. A tím pádem ti tam vyleze spousta těch, kteří to světlo nesou. A jak jsem mluvil o těch, jako když jsi někde na semináři a vlastně třeba nevidíš, ale když nesou světlo, tak víš o nich. Potom už načteš i tuty, ale nám se většinou v té realitě dost ten solár stáhne, protože ho nemáme pevný. Nemáš ty svý hranice. A když máš svý hranice, tak ono už tohle ani do sebe nepustíš. To už je venku. Už jsi jako Homer v Simpsonech, když jde pro ty radioaktivní klacíky do těch rukavic, do té druhé místnosti hrabat. Ale nemáš to v sobě. Nemáš to ve svém prostoru svý bytosti a s tím už se pracuje úplně jinak. To tě už neveme ani klid, ani cílu, ani světlo. Takže bychom se pustili do toho eventuálně nějaký to vamilami, něco tvýho, co nám na ten solárek teda může prakticky pomoct, anebo můžeme pustit pohodně dvě písničky a vrhneme se na to v druhé části? Už máme hodinu za sebou, jo? No, 55 minut. No tak to je kotel teda. To mě přijde třeba 20 minut u kafe. No, ono je toho tolik, co se o těch čakrách dá říkat, že opravdu to vyplní prostor úplně naplno a je klidně ještě dalších 10 hodin by šlo. Tak já jsem si všiml, že ty teď děláš zrovna provedení jedničkou v Praze, myslím, teď nějak příští týden, že jo, nebo něco takovýho. 12.5., kdyby to někoho zajímalo, příští týden je 27. vlastně, to už je naplněný, no. Protože to byl prostor jenom bytu k dispozici, takže to jsou 3 lidi plus já, aby jsme se v pohodě vešli. Aha. Ale kdyby to někoho zajímalo, tak 12.5. v Praze, pravděpodobně to teď bude v klubu Propojení, protože se nám změnila adresa místa, že tam nevyšlo, tam, kde to mělo být centrum, tak nebude. Ale klub Propojení je možný pronajmout si prostory v Praze. Takže to by se ještě v události všechno jako uvedlo na přesnou míru. Teď se to vyjednává, podmínky a tak. Ale je to kapacita 10 lidí, zatím je tam jeden. Takže kdyby to někoho zajímalo, je to síla skupiny opravdu v tom provedení na 4 hodiny. A detaily se potom jako dají do komentovat, aby jsme to tady nezabírali po ostatním posluchačům, který to nezajímá. Tak tomu se vrhneme na ten konec. Tak já dám ty dvě písničky, já jsem tady vybral něco, co si myslím, že by mohlo solar trošku rozproudit eventuálně. Výborně, jo? Tak jo, paráda. Takže dvě písničky a za 5-6 minutek necelých budeme zpátky. Výborně. Jako pět vítám všechny posluchače Svobodného vysílače u poslechu pořadu se Zdendou Píclem. Ještě jednou tě zdravím, ahoj. Ahoj, zdravím všechny posluchače, i ty, kteří teprve přišli, vítejte. Tak, napadlo mě třeba hodně často, bývá zmiňovaný vlastně se solárem vlastně záměr, že jo, nebo právě ta vůle. A často bývá třeba v pohádkách znázorňovaná prý jako ten meč. No, je to taková ta cesta toho proseknout si tu cestu těma trnama v tom životě. A když si to vezmeme opět do té prapodstaty, tak ta vůle, jak svobodná v rámci té odvahy, tak v rámci síla vůle pro tu změnu, tak se to celý týká té volby. Uvědomit si, že máme každou vteřinu možnost volby, že to, co jsme si stvořili a žijeme, neznamená, že už takhle musí být do konce bytí.
to můžeme změnit kdykoliv. Jenom do toho vykročíme, do té změny. Chvilku to trvá samozřejmě, není to lusknutím prstů, protože jsme si něco stvořili a to musí jako nějakým způsobem se přeladit, odpojit a ukončit. Ale nejde se najednou z toho vyskočit a někde to tady nechat válet. Jako. Jakým třeba způsobem si myslíš, že v tom dětství dostává ten solárek nejvíc zabrat od těch rodičů v té škole nebo takhle? Kde si můžeme najít ty devastační, dejme tomu ty vzorce, které nás potom úplně zbytečně blokují v tom životě právě? Mm-hmm. Je to, řekl bych, že nejvíc tam skrze ten solár pracuje to, že nám velmi vyvolávají strachy přes tu trojku, jako který bydlí v té jedničce. Jo, jako ať je to strach vůbec vlastně mluvit, dovolit si vůbec slyšet svůj hlas, strach zpívat, strach malovat, měl něco hrát. Strach klidně být individuální, být jiný než celá třída. Strachy jsou velký bloky. A každý ten strach prvně projede, jako jak se říká, na solár dostat. Tak dostávat energetický prdy na solár, to je tuto. To cítíte hned v tom břiše, že jo? Když prožijete nějakou nepěknou situaci s kýmkoliv, a dostanete na ten solár, tak to víte. Nebo když vám někdo připomene nějaké vaše staré zranění, ať jsou to třeba věci, kdy máme nepoladěný vztahy s mámou, s tátou. V sobě to někde vzadu ukládáme dozadu a přijde někdo, kdo řekne, jak po vaši a mrt a máte to tam prostě. Všechno to vyleze. To je zajímavé, že vlastně solár by měl být i, jak si krásně zmínil přesně, že to je tohle téma, to prosazení sebe sama, vlastně nestydění se za tu svoji originalitu a naopak vyzdvihnutí té své autentičnosti v tom, jaký ten člověk v podstatě je, že jo. Takže lidi, přesně, co by mohli tíhnout právě k nějakým sektičkám, nebo asi možná členové nějakých fanklubů fotbalových by na to byli docela dobrý, tam jede sice samozřejmě nějaký egregor už a tady to, ale hodně, prostě patřit jako někam, jo, někam se začlenit a ano, i když ano, úplně to se mnou jako nerezonuje, tak přece jenom aspoň tam jako zapadnu a v tom davu jsem jako víc samozřejmě, že jo. Dáváme to pocit té skupiny, té jednoty, což je něco, jakoby, kdy oni to jako vlastně frčí témata první čakry, ale v obrácení na ruby. Jo, využívá se toho taková ta temná síla, že jo? Velce, no, tam je přesně vidět opravdu, když teď teda pominuji ty egregory, tak opravdu na těch fanouškách, na těch stadionech si myslím, že je to opravdu nádherně vidět, jak se vlastně vyprojektuje vlastně navenek a naopak se to vlastně překompenzuje do té až agrese a nebo do toho prostě, že jo, to je přesně ono, jak to z nich vlastně vyteče na ten povrch, kde si to vlastně odzrcadlí všichni dokola a vlastně to vyšroubujou na max a konečně se jako odvážou, když jsou teda v tom davu, že tam kolektivně ten solár je přesně v té destruktivní energii prostě. Teď víme, kdy už jako čteme trochu skrz ty čakry, nebo vůbec jako už člověk umí číst v těch lidských příbězích, tak prostě víš, že tohle je jenom skrytá bolest, skrytý zranění, skrytý strach, skrytá nejistota právě v té realitě, že jo, toho bytí, toho života vůbec. A potřebuju se skovat do skupiny, protože se neumím projevit jako individualita, která je zároveň jednotou. Je to extrém, který se tudy projevuje. Je to tak, a jak na to máknout teda eventuálně, aby jsme si dali solar nějakým způsobem do pořádku a začal nám fungovat. Čeho si třeba všímat, že se nám dějí nějaké změny v životě, že opravdu ten solar na tom začíná být třeba líp? V podstatě to řešení hlavní v té čakře je vytvořit si láskyplný vztah k sobě, rozvinout tu zdravou hrdost, kdy potom v tom srdci jste schopný se nadechnout, vyprsit, ale bez potřeby být grandiózní, jo, být v tom egu, masírovat, jako nebo utlačovat ostatní tím, že ty jsi velký, protože všichni jsou velký a všichni jsou nejlepší lidi na světě. Všichni. I ty, co vraždí teďko ještě. Tak taky. To je prostě přijmout to první čakrou a usadit se v tom, do toho klidu, protože to je i o asertivitě, o tom naučit se vlastně sklidnit tu agresi, vlastně to zastrašování vůči druhým. A vlastně, když potom chcete vědět, jak v tom stavu ta čakra je, tak se dá taky to poznat podle toho, jak jsme citliví na kritiku. Aha. Jo, což zase mě přivádí, že to je velmi spojený zase s tím žlučníkem, že čím víc je vysypaný, tím víc je vám to uprdele.
co si o vás kdo myslí. Je to tak. Takže se to dá i fyzicky podpořit, vaše sebedůvěra a váš vnitřní klid, nebrat věci osobně, nechat je před svými hranicemi vaší bytosti, že ten kruh nemá hranice, vy ho můžete zvýšit tak, jak potřebujete, rozšířit, aby vám bylo hezky ve vašem prostoru. A opravdu pak, jak to cítíte vy, tak už ho cítíte k těm druhým, ty jejich hranice, a už je nepřekračujete. A vzniká ta rovnováha. Já třeba úplně mě napadl, nevím proč ten příměr, jak jsme dneska načetli to téma, ty drogy, tak mně přijde, solární droga mi přijde pervitin, úplně typická prostě. No ono vlastně všechny ty závislosti se týkají té třetí čakry, jak jsi to sám říkal, že když chce někdo jako něco udělat se svou závislostí, tak je třeba posílit ten solár, tak opravdu tady to přímo bydlí. I to ovlivňuje spoustu jako psychických nemocí, jo, deprese, úzkosti, to pramení opravdu z té trojky, jo, kdy z permanentního stresu to přepne do nějaký jako dysfunkce. A veškerý ještě taky potom s tím souvisí plísně, exémy, lupénka. Jo, to když poladíte trojčičku, tak se vám poladí vlastně jako celá kůže. Aha, zajímavé. Mám tady otázečku na Facebooku od posluchačky. Ahoj, zdraví, ano. Třetí čakra a slezina a kusů propojené. Děkujem za odpověď a želám vela zdaru. Jsou, ahoj, zdravím taky, děkuju za dotaz. Jsou absolutně propojený, protože když si to vezmete oblast vašeho žaludku, tedy to, co je nad pupíkem a tam, kde vlastně začíná hrudní kost, tam už je oblast, začíná srdeční čakry, tak celý ten střed vašeho těla, což je žaludek, játra, žlučník, slezina, slinivka, dvanácterník, ledviny, nadledvinky, střed páteře, ten žaludek, tak to všechno souvisí s třetí čakrou. Takže když si to třeba představíte, jak je to velmi úzce propojený, abyste to opravdu vnímali, co se vám v těle děje, když se naserete, tak vaše nadledvinky spustějí šťávičku, která normálně prospívá ve špatný čas. A stejně jako když si pustíte večerní zprávy, máte ten adrenalin z toho, tak to stejně se děje. Tak vás to úplně zaviruje. Zasere to celé tělo a bereme vám to životní sílu, protože tady bereme životní sílu z té čakry. Vyživuje to fyzično i duchovno. Takže potom buď letíme, nebo opravdu zdem se plížíme jak starci. Jo, takže opravdu tutím vlastně poladěním té trojky se vám žije potom velmi jinak. Protože tady uchopujete i svoji moc a už chápete, že když ji nikomu nedáte dobrovolně, že vám nikdo nemůže vzít. A to se opravdu stojí v realitě jinak, než do té doby, když to známe, že ji někomu furt odevzdáváme dobrovolně. Já vím, že to bude znít možná trošku blbě, ale já mám stejně furt s tou solární čakrou, třeba to je přesně individuálně jako můj problém, že na to koukám takhle, ale opravdu jí mám spojenou až s takovou jako obezřetností té práce u ní, aby opravdu už k tomu bylo otevřené to srdce, že opravdu, ona umí být opravdu destruktivní, když tam přesně schází ta empatie, tam by to mělo být opravdu vyladěný s tím srdcem, jinak fakt tam hrozí to, že budem prostě jak koně, klapky na očích, prostě nevidím nalevo, nevidím napravo a fakt po mně potopa, protože to se projevuje všude, to může být v těch rodinných vztazích, že jo? To může být prostě v práci. Vlastně jo? Ve všech vztazích, protože čakry se a naše žití se týká vlastně vztahů, od vztahu k sobě samému, po vztah k rodině a všem bytostem a všemu živýmu a planetě a vesmíru. Všechno je to fakt o vztazích a jak jsou zauzlovaný, nebo jak proudí a kam dalece v rámci srdce vlastně jako sahají. Kam až jako si to dovedeme otevřít a pustit. Takže ano, samozřejmě je to srdeční centrum. Já když učím lidi vlastně o každý čakře, to čtyřrodinový provedení, tak vždycky každá ta práce s čakrou a kamenem, tak se pracuje srdečním centrem. Už právě proto, aby se tam ta láska nalila a z toho takového ledového nástroje se stalo živoucí centrum. Ten živej květ toho lotosu, který zapne ten jemnocit. Já totiž vnímám, že až do té třetí čakry, kdyby jsme to nezmiňovali na čakrách, ale vlastně jsme to zmiňovali opravdu na psychologický úrovni, tak do trojky s tím tak jako svět si myslím jako nemá problém, jo, to jsou sexualita, rodiče, že jo, peníze,
cíle a tady to, že do té doby je to jako OK, ale jak se to právě přehoupne přes tu hranici právě té štyrky, že tam už s tím začínají mít lidi problémy, jo, absolutno, láska, komunikace, jiný bytosti, jako jak to jde potom do těch vyšších čaker, že tam už právě jakoby v úvozovkách začíná, dejme tomu, ta duchovní sféra, že jo, od té čtyrky nahoru. Že ono do té trojky to jako jde docela, jo. Je to i spojený vlastně tím, že první, druhá, třetí čakra opravdu jsou úzce spojený s tou hmotou. Je to spodní sféra energií. A pak se to odděluje do té čtvrtý, pátý. A šestá, sedmá jsou ty nejvyšší sféry. A on prostě každý ještě nemá kapacitu, protože někdo je v nižších třídách té jako školy duše a někdo už má víc odšprtáno, víc prošlo. Jo, takže ono ti to tam prostě ani nepustí, dokud nemáš vlastně v tom symbolu vypucovaný ty spodní čakry. Jo, i to vidím třeba na lidech, jako jak chodí, někdo už jde po měsíci na další čakru a někdo po půl roce, někdo po roce. Ono tě to nepustí. Já si ten solar představuju opravdu jako takovou v podstatě jakoby ústí sopky, vlastně takový ten chřtán, kde se hrne vlastně ta energie jakoby ven a opravdu já ji vidím osobně jako takovou tu promítačku opravdu těch ať spodních, tak i těch horních samozřejmě čaker, který vlastně se stejkají skrz toho soláru a opravdu to je promítačka toho našeho vlastně života. Nebo vůbec toho té naší osobnosti vlastně v tom celku, že tam, tam hodně je opravdu, je tam opravdu znát, prostě jestli člověk vůbec ze sebou něco udělá, protože ono přesně i do té duchovní sféry, ono začít meditovat a tohle přece jenom, měl by tam být podle mě nejčistší energie solaru, která bude podle mě ten záměr asi, že jo? To bude taková ta nejhlubší, taková ta klidná, dejme tomu opravdu vyrovnaná, že to nemusím tlačit na tu sílu, ale ten záměr tam je a jenom to, že tam prostě jako v klidu bydlí a je čistý, dejme tomu skrz toho srdce právě, tak se může krásně projektovat do toho života a ono se to jako právě daří samo. Jo, člověk nemusí mít potom ten seznam těch plánů a já jsem na tom, když si pracoval, měl jsem nástěnku vizí, že jo, tam všechno jako už hotový a teď jsem si opakoval jak idiot furt dokola, jak už jsem úspěšný a bohatý a spokojený a šťastný a vůbec se mi to nedařilo samozřejmě, byl jsem z toho krát frustrovaný a vycucaný úplně. Ono vlastně nejlepší je, protože to ještě furt jako to máš před sebou a není to v tobě, že jo. Takže potom nejlepší je vlastně používat celý to spektrum čaker, to soukolí, kdy právě ta trojka by se měla velmi propojovat se šestou čakrou, tím třetím okem. Protože trojka jako emočně umí velmi dobře a přirozenýma instinktama vyčmuchat, jakým směrem jako se odebírat nebo probírat, aby se to vyřešilo zdravě a v rovnováze a v klidu. A ta šestka to zacílí, protože to už tou trojkou nemůžeš ještě vidět všechno. Takže opravdu cvičit to, že propojuju nadhled a ten božský vhled a odstup té šestky s tou emoční vlnou, po které se vynesu, ale nejedu do té špice, ale jako super surfař na ní jenom vyjedu a sjedu včas, aby mě nesemlela. Jo, takže dáš věci do pohybu, ty se tím nastartuješ, ale v pohodě klidně a věcně můžeš sdělovat informace o tom, jak se cítíš, jak na tebe vlastně má, jaký efekt na tebe má chování určitýho člověka. A tím, že člověk odhalí opravdu svý interní pocity, tak to má nejvyšší sílu. Tam je totiž to světlo a ta láska a ta toho člověka vypne z té agrese. Protože na to slyší každá duše, protože tu duši máme v sobě. A když otevřeš vlastně sebe, nejdeš přes to tu logiku a těžce právě a tím egem a tím bojem, tak ten člověk jako každý na to slyší. Já tady mám otázečku od posluchačky, přišla mi ze Slovenska, zdravíme Ivetku. Ahojte chlapci, prosím o konkrétnosti, ako posílit, obnovit, ozdravit solár okrem meditace, tam je nejde. Po lopatě, jako prvňáčkovi, vnímám fakt málo energie, srdečná vďaka vám, nech se vám darí, Iveta. Takže tak já takhle dám dárek do éteru, jo. Tak nastražte uši. Úplně jedna z nejlepších, nejjednodušších, to, co máme vždycky po ruce a zvládne to každý, ať je prostě totálně zavřený nebo otevřený, nebo je moc jako pragmatický a v logice, tak to zvládne a cítí, že to funguje. V podstatě, když je slunce, nastavíte se proti slunci a žaludkem nadechujete světlo do břicha a rozléváte ho do celé oblasti té čakry. A při tom nádechu si říkáte slabiku ho v duchu a při výdechu říkáte slabiku kh, jenom v duchu. Samozřejmě výdech už je jenom vzduch a světlo zůstává uvnitř vás.
můžete ho nejdřív nalejvat do toho žaludku, do té čakry a pak postupně, když už vám to půjde, nalejt vlastně do nohou, do spodních čaker, do horních čaker, do celé bytosti a tvořit kolem sebe takový kotouč, jako je kotouč na nebi, tak vy budete takovým světlem, který vypálí vlastně všechno jako negativitu, nevědomost, tíhy a bolesti a budete to rozpouštět, jenom že budete. Úžasný. Já tady hodím ještě návrh, takový upgrade k tomu je určitě opravdu z praktického hlediska o dost funkčnější, i když každý to máme jinak, když se opravdu člověk představí ty slabiky, že jsou opravdu násobený, ať opravdu, jak to zpívá třeba přesně, ten stadion, nebo takový ten chor v tom Tibetu nějakých těch mnichů, no úplně to prostě hřmí, opravdu si představit jakoby tu energii, té síly, nebo ta příroda sama, že ze svýho prostě jádra tenhle tón prostě vydává jakoby tuhle hlásku, je to o level úplně jinde, jako fakt se nad tím zaměřit a ono jenom po chvilku to stačí trošičku to potrénovat a pak už vám to jde automaticky, už jenom když jakoukoliv takovou slovou hlásku budete používat, už ji budete opravdu slyšet, jak kdyby to prostě zpívalo, já nevím, miliony andělů na koních, jak si to prostě každý představí, co jemu opravdu funguje, aby to opravdu tam byla ta energie, aby jo, jste tomu i jako věřili v podstatě, aby ten mozek jako víc chápal, že se to jako děje a že to má tu sílu, tak ty grády, tak tohle hodně pomáhá, jako třeba v začátcích, jako opravdu si představit tu masovost v podstatě, jako by, nebo v jeskyni si můžete představit nějakým chrámu, že to opravdu duní a Jo, nebo ke každý té slabice, což tady u té trojky je RAM, takže vy, když si zkusíte jenom udělat, tak to okamžitě jde do toho soláru a do břicha, že ani nemusíte dělat RAM a jenom se po ránu, třeba když se necítíte dobře, právě v tom břiše, tak uděláte jenom chvíli a fakt cítíte, jako když berete čudlík a vyladíte vlastně to břicho. Jo, takže ramovat nebo si pustit slabiku RAM na YouTube a být v tom zvuku, tak to velmi pomůže. Já tady mám potom ještě připravenou na to písničku ke konci, že z té psychologické úrovni je to rozhodně přesně, jak tady psala Káťa, jo, je to o tom fakt se na ty věci jako vysrat, nebrat to osobně. Hodně to ego právě jakoby zpracovávat, uvědomovat si z toho nadhledu z té čistoty, nechat fakt jakoby až pohřbít nějakou svou důležitost nebo tohle, ale fakt se doslova umět na věci vysrat s prominutím. Opravdu tohle je přesně téma, nebrat si věci osobně, co bylo, bylo, jsem jaký jsem, přijímat se prostě v tom stavu, v kterým přesně momentálně jsem a přijímat sám sebe, opravdu já to cítím, že to je opravdu o té individualičnosti tady to. Přesně se dotýkáš toho vlastně minulýho rozhovoru o druhý čakře. Protože vy, dokud v té dvojice nebudete mít zdravý sebevědomí a sebejistotu, tak a nepotečete do té trojky, tak budete stále žít v tom strachu, jako že nás nemá nikdo rád, že se lžeme, že nenaplníme vlastně to, co tady slibujeme, nebo to, co jsme se rozhodli. A i to, že umřeme. Jo, furt budeme v tom strachu a to velmi disharmonuje prostě tu trojku. Jo, pak se nemůžeme cítit dobře v té realitě. Typicky, já bych něco, ale co by na to lidi řekli, jak bych u toho vypadal, no a co? Já vždycky říkám, uvědomte si, že každý má svůj život vlastně, jako ten piedestál, pro něj je ten nejpodstatnější. A to, co si vezmete na sebe, nebo jak vypadáte, nebo co si o vás myslí, jsou pouze vaše domněnky. Většině lidí, bohužel, na světě jste úplně u zadku. Tak si to uvědomte. Oni nemají čas vás, no, jasně, oni mají se sebou takový honíčky, každý, kdy to víte sami u sebe. A to prožívá každá bytost. Ale přesně ten pocit, že vylezu ven, třeba já nevím, v případě, že třeba nenamalovaný a teď mě každý bude řešit a všichni se o mě bavit. Opravdu ne, lidem jste u zadku a jestli se na vás někdo otočí a usměje se za 4 vteřiny, jste pryč z té hlavy. Pokud ho teda nezasáhnete nějakým způsobem jako vysloveně do extrému. Ale tohle jsem se učil opravdu to mít u zadku. Já jsem se učil třeba opravdu záměrně jít do krámů, bosej, prostě tak, jak jsem vypadl od televize, úplně to vůbec neřešit. Ano. A partnerka, vždycky jsem viděl ten stud, ne, jak ona o sebe dbá, říká, tyjo, takhle se mnou jezdit přece nemůžeš. Říkám, uvědom si, že tím lidem jsem úplně uprdele, ale já jim jsem úplně ukradený. No a to je zajímavý, že ještě nejenom, že sebe řešíme, ale skrze sebe ještě řešíme někoho druhýho. Že se jako za něj stydíme. Jo, taky. To už je úplně přepal, ne? Jo, samozřejmě zase to bylo to ve fázi nějaký, ne, že bych byl nějaký, já nevím, tady pobíjal, ale nějaký
nechci jít bezdomovec, já se nechci nikoho dotýkat, jo. Ale že bych opravdu byl nějaký, že o sebe vůbec nedbám, to určitě ne. Ale u mě to fungovalo opravdu jako jeden z druhů, nebo v čem jsem se třeba cítil opravdu nepohodlně, nějaký v oblečení, ne. A tak všichni, tyjo, tobě to sluší a tady to říkám, tyjo, cože já, jo, tohle přece si nemůžu vzít, jo, tuhle barvu, ta není moje, jo. A takový ty, prostě, ale najednou člověk zjistí, nějakou chvíli v tom je, že o to opravdu léčí, že najednou opravdu se v tom cítí dobře. Pak když ano. se prostě upřímně stojí před to zrcadlo a řekne, tyjo, jo, prostě mi to fakt sluší, jako opravdu to sedne. Ty ženský v tomhle mají lepší citlivost, že nechat si poradit a teď je mi to třeba jedno z nejoblíbenějších třeba věcí, co dřív úplně neexistují, to nenosím tohle, to je to vůbec, tyjo. A řeknu, tyjo, je mě v tom fakt dobře, jako opravdu se v tom cítím fajn. Ale až to třeba před rokem jsem jenom koketoval s představou, že bych nosil taky ty pytlákový kalhoty, tepláky a tak, s velmi nízkým jako rozkrokem, jo, do té Arábie a tak, Indie. A jelikož, jo, tady to, tak je ta zátěž programová té genderovosti, že jo, aby jako náhodou jsem nestoupil do nějaký zženštilosti třeba, kdy to třeba ještě člověk jako nějakým způsobem trochu sobě řeší, tak dneska už si to dovoluju nosit a úplně to miluju. Nejenom tu volnost jako celého té půlky toho těla spodního, ale hlavně jako toho rozkroku. Jakože teda, jak to říká jako v tom dědictví, že jo, to mě džíny tlačí na gulách, jako ty já nechci. No tak já taky potřebuji vzdušnost, volnost a tak, no, takže skvělý, jako. A je to zase, když povýšíte svý sebevědomí, kdy pracujete s tou sebeláskou, sebeúctou, a já už jsem to určitě zmiňoval, ale zmíním to znova. Dělejte to každý ráno. Říkejte si ráno po vyčištění zubů do očí, miluju tě. A pak to poroste. Poroste sebeúcta, sebeláska, sebevědomí. Poroste vaše světlo, protože si to dovolíte, uděláte větší prostor. A poroste i vaše láska. Proud, který teče do vás, skrze vás a pro ostatní, který je nekonečný. Já jsem měl takovýhle dvě úžasné afirmace, které mi hodně pomáhaly, a to bylo, že jsem jaký jsem a mám se rád. To opravdu přesně takhle do těch očí. A potom, když jsem měl ze začátku problémy, což jsou úplný začátky, ale je dobrý tohle mít zpracovaný, protože člověk se prostě přesto neposune, pokud nebude mít aspoň nějakou částí zpracovaný své myšlenky, tak mě fungovalo, ano. že mé myšlenky jsou jako stroj, který ovládám jen já. Neustále jsem si tohle jel a vím, že tohle je spíš téma třeba pro chlapy, protože přece jenom ty ženský si myslím, to s těma myšlenkama mají trošku složitější, asi jako my s těma emocema, že jo. Ale zase právě žena má tu čarodějku, která s tím docela umí pracovat. Jenom potřebuje, jako muž potřebuje svůj určitý prostor od té ženy, tak žena zase od toho muže. Aby nebyly ty tlaky a byla spolupráce a podpora, jo. Protože já velmi čím dál, jako s čím víc pracuju s čakrama a s lidma, tak fakt cítím ty principy muž-žena v nás, ale i potom v té realitě, jo, kdy každý jako je potom v tom ženském mužském těle a naplňuje tu podstatu. Takže opravdu ta žena jako čarodějka v té prapůvodnosti by měla omámit zdravě toho muže, aby mohl naplňovat to svý místo. Jo, kdy ona vytvoří ten prostor, protože on napojí a udělá tu základnu, ať je to rodina, kmen, skupina, to je jedno. A není to samozřejmě o té manipulaci nebo nějakým zneužívání, jo. To je velká rovina prostě. To je, už jsou přirozený, jo, věci, které ta žena vlastně jako bohyně a ten muž jako bůh vlastně jako se nechá přivábit. Jinak, jo, ale může jí ochraňovat, může jí naplňovat ten prostor tím klidem, že jo, tím bezpečím, jo, dejme tomu symbolu, tím jídlem. No, ty jsi krásně předběh k tomu, co je u tebe klasika, takže jakou barvu oblečení eventuálně zvolit, ideálně možná kamínek, ano. který by se pověsil vlastně do úrovně toho solaru třeba, který by mohl nějakým způsobem léčit, a potraviny samozřejmě. Jasně, takže veškerá žlutá, ať jí pijete nebo jíte, vyživuje váš solar. A to opravdu doslova od citrónu do vody, když se nakrájíte plátky. Tak ten, a uděláte to s tím záměrem, ještě poprosíte tu vodu, jako uzdravuj, a máte rozbitý břicho, tak tu vodu pijete a hned vám to dělá jako klidno. Jo, hned vám to udělá třeba chuť k jídlu a opravdu dobře trávíte. A to znamená vlastně, ať je to zázvor, citron, jo, veškerý potraviny do té žlutý, banány, ananas, veškerá zelenina, žlutý papriky, vůbec vlastně curry, kurkuma, tím, že to takhle ožlutíte, už to jako vyladuje to bříško, protože to je frekvence té barvy, kterou my nevidíme zatím, ale ta maká s tou čakrou.
K tomu jednou mě napadlo, jak je opravdu zajímavý, že i, já nevím, co jsem třeba přesně ohledně cvičení, tak víme, že třeba banány, nejrychlejší zdroj energie vůbec, nejrychlejší cukr, že opravdu to je i do té, jakoby opravdu do té energie, že opravdu ta žlutá, i ten citron, když si člověk dá přesně to budu citronem, tak se cítíš svěžejší, takový jako lehčí, najednou jako, je to tam prostě opravdu, že fakt ta žlutá... Představíte, že do vás teče opravdu světlo toho slunce, protože v tom citronu to je jako taky velký symbol, že jo? Hmm. Když rozkrojíte na půl citron, tam je slunce prostě. Jasný. Pomeranč taky. Ta druhá čakra má právě přesně ty úsvity a soumraky a ta třetí čakra, to je ten den, to je ten život, to je to, ta jízda, ty vlny toho života. Hmm. To je to poledne. Ano, a zároveň ale v té rovnováze, kdy ty rafičky vah jsou v klidu, jsou u sebe. A jde o to přestat pěstovat ten egoismus. To, že já jsem víc než ostatní, nebo lepší. Nikdo není lepší nebo horší. Každý má svůj kus té speciality, kterou umí jenom on. A nikdo jiný neumí na planetě jako on. A v tomhle ohledu už se nejde vyvyšovat. To jsme pak jako rakoviná buňka, která se v těle cítí nejdůležitější nad ostatními. Hmm. Třeba nikdo se neumí tak hezky nasrat nebo povýšit jako já. Já taky umím pěkně. A pak vytvářet velmi dusný ticho silným jako intenzivním mlčením. Jak může být někdy mlčení intenzivní? Na to jsou zase experti ženy, a nebo ty ženy v nás. No samozřejmě, víš co, to stačí použít ten tvůj ženský princip a jede to. Je se tam rozprostře taková ta energie, takový, no, že by se dala krájet. Ano, ano. No, tak co, aby jsme teda to... Kamínek nějaký. Barva teda jakože oblečení žlutá samozřejmě vás podpoří, žlutý svíčky, dekorace, symbol slunce, symbol lva, to všechno podporuje, z vašeho vědomí to vyteče, jo, úplně se to dotkne té čakry, posílí vás to. A kameny jako za mě, jo, doporučuji ty, který já mám vyzkoušený, takže pro mě je, pokud tu čakru máte hodně rozjebanou, tak doporučuji kalcit žlutej. Že ten vám to hodně jako uzdraví. A pro takový ty jako už jemnocitnější, tak polodrahokam citrín. Oba ty kameny není dobrý dávat na přímý slunce, i když paradoxně jsou pro sluneční čakru, jelikož ten přímý svět jim bere odstín, jo. Takže vyblednou. Nebere jim sílu, ale odstín jenom. Aha. Takže denní světlo, měsíční světlo, vedle křišťálu, nebo křišťál s vodou a do té vody, tak výborný. I třeba ten citrín nebo kalcit si dáte do vody a pijete tu vodu, ale bacha, nedávat tam přímě si žádný ani citrón. Kamarád se takhle zhnědnul teďko nedávno, protože jsem ještě neměl tu zkušenost a nenapadlo mi, že to tam dá. A cítila i, že jí to přestalo fungovat. Jo, práce s tím kamenem, takže už nevrněl, že řekla, že vždycky vrněla, že jí to lochtalo na tom břiše, když ležela a už to nedělal, takže jsme dali nový propojení a nový kámen. Má ho na výstavce, no. Tam mě třeba přijde zajímavý, anebo můžu opravdu doporučit. Já si myslím, že je to třeba ideální do nějakého pracovního prostředí. Já mám třeba vymalováno tady žlutě, jo. Opravdu celý obývák. On teda nechávám bílý stropy, ale žlutou mám. A zajímavě i, jak opravdu mi to rezonuje s tím tématem, že v minulém bytě jsem měl oranžovou, teď se povýšil na tu žlutou. Do další sféry, šprtání. Tak. Samozřejmě oranžová se furt řeší, že jo? Ale že i tohle může velice pomoct. Opravdu, jako jak si vymalujem určitý pokoje, kde bychom chtěli vytvářet určitý činnosti. Přesně tak. To prostě opravdu to může nakopnout. I opravdu u těch věcí. Já když si vezmu na sebe žlutý tričko, tak prostě svítí mnohem víc, je to svěžejší ten den, opravdu to funguje, jo, ty barvy, už jenom základ, kdy se dělají ty koloroterapie, nebo jak se to jmenuje, že jo, a opravdu přesně tak. Je to víte právě, pro posluchače, že vaše oči a nos je nejrychlejší způsob, jak si přeladit vědomí, což znamená, že ve chvíli, kdy si uděláte hezký prostor okolo sebe, vy se hezky oblíknete do příjemných věcí, v kterých je vám krásně, vaše jídlo si dáváte, ať je to rohlík namazaný nebo hodování na pěkný talíře, uděláte si to pěkný, dáte si tam třeba právě tu kytku, třeba v té barvě, té čakry, kterou zrovna potřebujete posílit. To je to hýčkání sebe a to je ta sebeláska. Kolik dáte sobě, tak se milujete. Jo, čím víc si ukrajujete ze sebe, to je fakr prostě time jako vůči sobě. A pak trpíte. Trpí vaše vnitřní dítě, trpí vaše tělo a vaše vědomí.
a vaše čakry. Ještě když jsi zmiňoval, mě napadlo velice dobrá věc taky ohledně třeba nějakých parfémů, když jsi zmínil vlastně ten nos. Protože určitě. Já vím, co používáš ty, že já to používám taky. Tak i tohle je velice znát, že vůbec jakou intenzitu vůně člověk třeba zvolí, že jo. Nebo já právě miluju takový ty jemný citrusový tón, jenom prostě jak tu svěžest, jako je. Nemám rád ty hutný, temný dřeviný, to vůbec není třeba pro mě. Protože vlastně já tady mám ty moudrý čakrový karty a oni mají takovou tu knížku o tom, jak ke každé čakře nějaký informace plus výklad ke každé kartě. A na konci je vlastně jakoby takový ten rozbor té čakry a je tam právě eterický olej, který se dej používat, takže vy to můžete používat buď eterickým olejem, anebo vyloženě v parfému, když to bude obsahovat tu složku. Hmm. Jo. A tady v té knížce vlastně píšou, já to tady takhle jako přiznám, že to čtu, normálně bez mučení, protože všechno si prostě nejde pamatovat, že jo. Jasně. A taky spousta věcí, které váma protíkají skrze ty zdroje, tak to se dává do té hromadné databanky ve vás, ale nemáte to třeba hned vždycky k dispozici. Jasně. A opakování matka moudrosti. Takže tam právě patří citronela, eukalyptus, citronová myrta, bergamot, grapefruit a máta. Přesně. A to jsou prostě jakoby ty vůně, které potom jako buď v kombinaci nebo samostatně opravdu vás sklidní v tom břiše. Hmm. A o to jde, když jste v klidu, tak dokážete vidět věci s nadhledem, s odstupem, neberete je tolik osobně, daleko větší jako rovnováhu a klidem řešíte situace. A pak to teprve můžete vidět jako v pravdě. Že když to řešíte v té, tak jste v nápalu úplně na 200%, jako když se na pouti bouchá tím kladivem, kam to vyletí. Jakou máte sílu. Ale zase to velmi rychle spadne. A nic to neudělá, jenom to udělá ty kroupy, tu pohromu a nazdar. A vy jste vlastně za trošku jako směšný týpky nebo ty panky, protože děláte to bu-bu-bu, ale nekoušete, že jo. Jo, nechat se unést těma emocema. Vlastně jako by nikam nevede, takže je potřeba opravdu si udržet ten klídek. A jde se to učit tím, že si představíte v sobě, v břiše a v hrudi, že máte takový velký, krásný královský křeslo. A váš malej nebo vaše malá vnitřní dítě, když se ráno probudí, se do toho křesla prostě vleze. Je absolutně pohodlný, pevný. A je to křeslo klidu. A tohle rozlejete po celé bytosti a tím vyjdete do dne. A je to třeba trénovat, protože někdy vás z toho křesla někdo vyklepe. Jo. Ale vy tam vždycky můžete jednak vylíst. A jelikož virtuální realita nemá mezí, a to, co si umíte představit a o čem umíte mluvit, tím se stáváte a to se děje v realitě. Když to udržíte se jenom v tom módu toho a už tam nic jiného nepouštíte, ty strachy a pochyby, tak to prostě jede. Takže si prostě představíte ty pásy a vy se tam připoutáte a prostě vás z toho křesla nikdo nevyhodí. Hotovo, nazdar, tečka. A jak říkám já, od druhé čakry se učím lidi, jako aby vnitřní dítě bylo trochu jako divoký, jo. Tak když prostě vás něco právě jako sere, tak prostě fuck you, vole. A jdete na jiný písek, jdete si hrát s jinýma bábovičkama, s jinýma parťákama. Když někdo prostě fakt jako debil. Ještě mi napadlo, že hodně pomáhá třeba, myslím, že by to bylo téma toho solaru, vlastně nesplněný přání právě z toho dětství. Jo? U mě typicky to bylo opravdu ten fotbal, to, kam, kde já se mohl být, kdyby, bla. Tak opravdu si udělat nějaký to cvičení, ať si uvědomit už, že prostě mám věk, jaký mám, že fotbalista asi světový úrovně nikdy ze mě nebude a nebudu se tím v klidu živit tím, co miluji, jako jsem měl ten plán jako to dítě. A v nějaký meditaci eventuálně si to vlastně jakoby odstřihnout, protože když se podíváme o úroveň do nějakého třeba už trošku sci-fi, jakoby toho duchovna nebo takhle pro někoho, tak opravdu vlastně nějakýma nesplněnýma přáníma, neustále tvoříme někde vlastně druh nějaký reality, kam nám utíká prostě energie, dokud buď to neuzavřeme a neukončíme tím, že opravdu to už tvořit nechcem, anebo si to právě nějakým způsobem nespracujeme, jo. Představte si, že si vytváříte svůj nějaký život, který žije svým vlastním životem právě nesplněného toho přání nebo nějakého očekávání, nebo to, co si o sobě myslíte. Vlastně úplně lehce si to jde představit, že ti do toho takhle vstoupím. Aby si to posluchači do toho úplně se moc nezamotali, tak je to vlastně vaše nešťastné vnitřní dítě ve vás. Jo, který nikdo neposlouchá, nikdo ho nebere na vědomí, co by chtělo dělat a co už kurva dělat nechce.
a vlastně už s odvahou by chtělo vyskočit jakoby do toho, do těch příběhů, který vy fakt chcete žít, ale žijete jenom ze zvyku, ze strachu, z návyku, z naplňování představ druhých, něco jiného, co vás ale nenaplňuje. Hmm. Jo, a je potřeba prostě jako dítě. Když vy si to uvědomíte skrze první čakru, že za každým vaším jako levý esíčko, pravý esíčko jsou všichni muži a ženy. A to se srůstá do toho kmene. A jelikož jsme neustále všichni propojení v tom rodu velmi silně, tak vy permanentně každou vteřinu máte v té realitě celý kmen za váma. To je totální síla. Stačí se na to jenom napojit. A oni za váma pořád stojí, milujou vás, podporujou. A vlastně respektují to vaše místo tady na zemi a tu cestu. Jo, a tahle síla vám dá trochu tu drzost. Pak se napojíte do té krásné myšlenky, kdy jste byli malí. To každý z nás má, i kdyby to byla desetivteřinová jako chvilka, tak ji najdem. Hmm. Chce hodně hledat někdy třeba, ale najdem ji. Je tak. A nasát ji do sebe, do toho vnitřního dítěte a nechat jí tam tu lehkost, tu bezstarostnost, protože když byla máma, táta, všechno zařídili, teplo, domov, jídlo, koupačky, výlety, blabla, a my jsme jenom byli. Jenom jsme se radovali, jenom jsme žili. A tohle do sebe nalejt a pak ještě toho drzýho indiánského hejska, za kterým stojí celý ten kmen. A už prostě s váma nikdo nic neudělá. Už jenom lehce žijete a dovolujete si vstupovat s odvahou do toho, do čeho si přejete dělat. Je to tak. Ještě vypozorovat třeba ve svém životě, myslím, že snad každý z nás má nějakou určitou činnost, kde pro něj neexistuje čas, ať už to je nějaký chlap ve formě nějakého vyřezávání v garáži, vrtání se v autě, nevím, prostě něco, ano. Co nás jakoby přesně, jak je to uteklo, tyjo, 3 hodiny pryč, tyjo, vůbec nevím, připadlo mi to jak 10 vteřin, to je přesně ono, když se vlastně jakoby uspokujete ten plán té duše, tak to samozřejmě hledat to a ta tvořivost, to je prostě koření toho solaru. Ano, ono tohle jako nového tvořit, začít skrze srdce, pochopit a nacítit, co naše vnitřní dítě opravdu chce dělat. Hmm. Začít pomalu vlastně krok za krokem, že začnete tím, co máte po ruce, prostě fakt na koleni. Vy nemusíte si brát úvěry milionový a potřebovat k tomu spoustu věcí, protože jelikož to umíte, tak jak k tomu vykročíte, tak to začne fungovat. A nejlepší vlastně cesta k tomu, abyste vymezili to, že něco nemáte a potřebujete to zařídit, tak si napojíte spolupráci s někým. Tu výhodnou, že si vyměníte to, co má on a co máte vy a doplní to vlastně ty články. A narůstá vlastně na to pavučina toho, že začínají být všichni v tom spokojení. A vlastně ten veřejný prostor z toho má prospěch a vy taky. Je to vaše výživa, kdy opravdu, samozřejmě, znáš to dobře, uděláš 2hodinový rozhovor v rádiu v rámci koncentrace, soustředění, podchycení několika věcí, myšlení na víc věcí a tak dál, vedení toho rozhovoru, tak jsi trošku zdachmanej, i když tě to velmi baví. Aha. To je přirozený. Hmm. Ať děláte psychicky, fyzicky, tělesně, je to jedno, zdachmá vás to. Prostě jste v realitě a jak se machá s duší nebo s tělem, tak to unaví. Abyste mohli jít spát, zresetovat a nabrat novou sílu, že jo? Je to přirozený prostě cyklusy. Ale není to, nejste úplně zbytý k smrti, že jo? Nejste vycucaný do němoty a jste šťastný. Jo. Je to tak. A to je ono. To je ono. Hele, ještě mi napadlo, kdyby se dalo eventuálně přiřadit třeba k srdeční čakře samozřejmě láska, solaru by se dělo štěstí, souhlasíš? Jako emoce třeba? Ono i to štěstí taková, je... Taková ta radost, takový to... Hop, hop, hop. Já bych řekl takový ten radostnej, plnej klid. Jo, takový to, kdy vás to tam jako malinko pořád tetelí. Jo, tetelí. Takový toho rozvernýho divokýho dítěte, který vlastně furt je taky jako ten hejsek, co furt vymýšlí, co by jako udělalo a čím by trošku ostatní jako trochu jako poštengrovalo, jo. A to je nejlepší, vykukovat takhle na tu realitu, úplně vyvalovat ty oči a všechno chtít, ochutnat, porochnit se v tom, vyválet, rozbít se o to, uzdravit se zase, všechno to projít, nebát se toho. Když se toho bojíte, je to nespracovaná hořkost ve zkušenosti. Takže čistěte žlučníky a budete se méně bát žít. A jinak teda právě ještě v takovém tom směru, když jdete do trojky, jdete do té harmonie, tak abyste si mohli prohlídnout, že to jde do té harmonie v té trojce, tak tam je třeba rovina toho, kdy se vášeň mění na nesobeckou lásku.
k druhým. Zaujatost a předsudek na úctu a pochopení. Ta nenasytná touha na zdravou míru, na tu rovnováhu právě. Temnota nevědomosti právě prosvítí jí to světlo toho našeho slunce, takže jas poznání přichází pro nás. A místo takový ty tupý netečnosti v realitě, tak máme to cíle vědomí úsilí. A volíme si to, z čeho mám prospěch já jako individualita a z čeho má prospěch celý kmen 7 miliard bytostí na planetě. Ještě doporučuji, na Solar jako takovej si myslím, že dobře funguje, když nepůjdeme nějak extra do hloubky. No. Ať už samozřejmě nějaká motivační muzika třeba, nebo takový ty motivační videa na tom YouTube, ty jsou na to hodně dobrý, jo? Když si zadáte motivation, co já vím, fitness, nebo video, nebo něco takového, tak tam to v té kombinaci opravdu dokáže ten oheň rozkřesat. Já třeba, když jsem jezdil cvičit třeba, a to jsem jezdil cvičit před prací, takže jsem stával opravdu třeba v 3:30, jel jsem a opravdu před tím fitkem jsem ještě zůstal sedět v autě, měl jsem udělat vlastně slide, jakože máš fotky a měl jsem postavený vlastně fotky z různých takových těch motivačních takových těch foteček, jo. A pustil jsem si hudbu, která opravdu mě dokázala přišít ty koule na tu hlavu, na tu chvíli, aspoň jak jsi to říkal. Pustil jsem si vlastně... Ale právě to jsou ty koule na pravém místě. Pustil jsem si tu hudbu a vlastně jenom mi přeskakovaly vlastně ty motivační ty a opravdu jsem se jako fakt nabudil na ten výkon, na tu chvíli, kdy jsem to jako potřeboval. To samozřejmě ještě nefungovalo v té zpracované formě, ale už nějakým způsobem jsem si to zpracovával třeba tímto, jo? Že jsem na to šel až takhle tvrdo, ale je to, když máte opravdu hodně slabý, dejme tomu ten průtok toho slavu, tak je tam potřeba opravdu jako i zatlačit nějakým způsobem trošku, jo, aby se to pootevřelo. Protože nevím, jestli to jde úplně rovnou v té harmonii to nějak jako rozvíjet. Nejsem si úplně jistý, záleží, v jakém to je stavu. Mám teď období, kdy narážím na to, za což jsem docela rád, že spousta jako lidí mi jednak buď potvrzuje, nebo lidi, kteří taky pracují s dalšíma lidma, že fakt my, Evropani, nejsme úplně schopní najednou si lehnout a meditovat. Tedy se sklidnit. Ale jsou tu koncentrační cvičení. Nebo techniky, které vás jako sklidní, uzemní. A to, o to jde, tam se sklidní vlastně ta čakra. A sklidní se vaše emoční centrum. Jo? A vy jste nějak jako víc v poho. Víc uvolněný, víc lehký. A víc si hrajete. Vy jste v té křeči toho trapního, nudního, dospělýho. A to velmi je potřeba prostě si dát, jako tohle. Jako hodně si třeba z praxe pamatuju, když se to nějakým způsobem začalo rozvíjet, ale nebylo to právě ještě v té čisté formě. Bylo to v takový, že mě to spíš semlelo, ta energie, protože ona je neuvěřitelně silná. Tak jsem opravdu cítil, že bych vůbec nepotřeboval spát, nepotřeboval bych jíst, dokázal bych dělat 7 věcí najednou. Opravdu jste jak fakt na drogách, jo. Proto myslím, že je hodně lidí právě závislí na nějakých těch seminářích, které jsou na tomhle typu energie. Že oni tam do vás navalejí vlastně tenhle druh energie, vás to jakoby nakopne, vy ten týden nějak vydržíte v takovým rauši a pak zase vyjasne, že zpátky a zase nějaký motivátor a zase nakopávačka, ale je to jak fét, jo, v podstatě bacha na to. No, tak teď vlastně naše tělo je chemická továrna a všechny takové ty chemické drogy ona umí vyprodukovat. Opravdu od heroinu, opia, po ty psychedelika, jo, ty nadledvinky, to taky velmi umějí vystřikovat, jakoby, kdo zná, jakoby, strach a hnus z Las Vegas, že jak to tam ten dep jako dává, ten výtažek z nadledvinek a jako to úplně vyndá. Tak opravdu jako ta naše továrna chemická toho těla, už jenom když vstupujete do těla a vystupujete z těla, tak fakt jako vaše tělo tvoří DMT. Jo, co teď jako třeba Buffo Alvarius, že jo, jede, nebo docela teď jako je takový trend otvírač toho vědomí, tak je to látka, která jako zmírňuje ten vstup a výstup, aby nám z toho nejeblo. Protože on je to fakt velký masakr. My to prostě velmi zahazujeme, splachujeme do hajzlu ten absolutní zázrak, že jste v těle a že se nadechujete a vydechujete. A tuhle úctu můžete nacítit právě skrze to břicho k sobě. Skrze ten solár. Že jste fakt posvátní bytosti jako indiáni, kteří tu chodili, každý krok dělali posvátně, věděli, že to je rituál. Ať kakají, jí, milujou se, loví, nebo se koupou v řece.
nebo se mi jako kontaktují s druhýma lidma a bytostma, že všechno je posvátný rituál. A když takhle začnete žít, tak vás to velmi zpřítomňuje. Ono to vypadá taková ta posvátnost, ta duchovno, jakože do toho praktického života to nepasuje, ale vy tím jste, vy jste duch, vy jste spirit, takže to nejde jako odepnout od sebe. A nepotřebujete to někde hledat, vy to máte v sobě, jo. Takže do toho stačí jenom vstoupit. A frčí to. Já miluji ještě, jak jsou posluchači nebo posluchačky naladěný, jak já jsem tady chtěl položit otázku a už tady je. Ještě od Kačky do třetice všeho dobrého, kočičáci. Ještě doporučuji na třetí čakru urinoterapii. A neb žlutá barva vlastní produkt a uvolnění při vylučování. Je to elixir třetí čakry a nesmrtelnosti ducha. Jako určitě ono, jo, každý máme nějakou cestu, někomu se to velmi ekluje, pro někoho je to úplně pohoda. Je to taky o tom, co máme odžito a s tím už jsme pracovali v těch tělech. Ale určitě je tam třeba, myslím, že to je týden, nejíst maso a nepoužívat cukry, žádný cukry. A pak můžete tu moč použít jako léčení, kdy jenom si třeba načuráte do vany, koupete se v tom a ono to jako může velmi spravit jakoby kožní problémy. Nebo ta moč se dá opravdu i pít. Jo, jako o té urinoterapii je dost materiálu na internetu, takže koho to zajímá, komu by to přišlo blízký, vůbec se toho nebojte. Ale já se tady přiznám k takový svojí parádičce a doufám, že si tím nezpřáteli spoustu posluchačů, ale fakt jsem si vychytal, já jsem si nad tím zamýšlel jako dítě, já snad neznám dítě, co by do té vany nečůralo. No, říkám, to je takový a já jsem se normálně přichyt v nějaký fázi, že jsem to udělal v obráceně, prostě v úvozovkách normální člověk se jde vyčůrat a pak jde do vany. A já jsem se šel vyčůrat do vany a pak jsem do ní vlez. To bylo úplně vlastně naopak, jo, než by to člověk měl přirozeně udělat. Protože říkám prostě, něco na tom opravdu je, ty informace tam samozřejmě jsou, funguje to. Jo. A urino, můžu doporučit, já jenom z vlastní zkušenosti, co jsem fakt produp rezavej hřebík skoro skrz nohu a v tu chvíli jo. Okamžitě informace, tak co, jako hraješ si na to, nebo to žiješ, takže prostě žádný samozřejmě tetanovky, to mám prostě prošlý už já jen kolik let. Takže jasně. Prostě Roma je zouvačka, prostě míření teda bylo takový, jako bylo to hodně zvláštní, ale dal jsem to a vůbec žádný problém, opravdu ne. Druhý den chvilku jsem pajdal a pak klid a pamatuju si srovnání s tím, když jsem úplně stejný takovýhle hřebík na dub, já nevím, kdysi před x lety, když jsem dělal ještě střechy a opravdu jsem 14 dní se na tu nohu prostě nepostavil a bylo to řešený jakoby doktorským zásahem, než když jsem prostě si ji počúral a měl jsem prostě fakt svatý klid, opravdu, že jo. On je to jenom přístup, jo, opravdu vy co jako už myslíte, cítíte, jo, takový ten vzor, jdeš k doktoru, ten ti něco najde a hned ti vystraší. A ty vlastně spadneš do mínusu versus svoji bytost, jo, a nejseš jako indián, který prostě jako a všichni ostatní s ním nehrajou hru na nemoc. Nemoc neexistuje. Je to vlastně iluze a tohle je jenom nerovnováha. A je potřeba utvořit podmínky pro tělo i duši, aby znovu vlastně se nastolila harmonie. A to tělo se uzdravilo samo. Takže žádný prášek vám nemůže nahradit to, co je příčinou vlastně nemoci, a to je málo vědomí v bytosti nebo v tom místě a málo světla a lásky. To si můžete dát jenom vy sami, že jo? Přesně tak. Co jsi ještě zmiňoval, to DMTčko. Schválně si to řeknu. Neřeknu. Dimetritryptamin. to je jedno, DMT, najděte si. Tak mě... No. Úplně napadlo to, že velice zajímavý koncept, jak se vlastně podívat na určitou fázi, třeba historie eventuálně nebo takhle, tak jestli se nemýlím, tak nějaký ovoce vlastně, který ho obsahuje nejvíc, pokud to je ovoce, tak je to vlastně granátový jablko, že jo? Který má toho DMTčka jako fakt snad mraky, tuším, že asi nejvíc, jako by z takhle běžně dostupných věcí. A moc se mi líbil vlastně ten takový to přirovnání k tomu, že to mohlo být to jablko vlastně v té Bibli, toho poznání, jakoby. Jo. Že opravdu jako to DMT právě zprostředkovává to jako vědění nebo to rozšíření vědomí a tak. Co mi hodně líbilo v tom příkladu, jako že to přesně si představuje, jak si tam zobali to jabko a nenou. To roztáhlo a jej. Samozřejmě teda, když se toho dotýkáme, tak já v rámci takový tý jako nacítění tý zodpovědnosti opravdu víte co, je to jako se vším. Když něco jdu zkoušet, něco experimentovat, musím mít záměr, musím vědět, proč to chci a musím o tom hodně vědět. A opravdu je dobrý si zjistit veškeré informace, které se týkají jako už potom látek, který třeba
velmi vstupují do vašeho, jako, nebo vás přivádí k vašemu vědomí, k vašemu, vaší bytosti a vůbec prabytí, jako jo, tomu prazákladu. Protože každý na to třeba nemusíme být připravený ještě v tomto těle. A je třeba to cítit, jestli vás to volá, anebo jestli se toho fakt kurva bojíte. Je to tak. Jo, teď jedna vlastně žena, která je tady tak český psychedelický komory, který vlastně jako se zaobírají vlastně vůbec psychedelikama, účinkem, rizikama a tak dál a psychospirituální krizí duše, tak ta opravdu se vyslovila k třeba tomu dokumentu vlastně Buffo Alvarius, teď, který byl natočený, že se tam moc nezmiňuje to, ty rizika. Mm-hmm. Takže to může být nebezpečný pro některý lidi, kteří třeba mají v rodině nebo mají jakoby riziko spuštění nějakých třeba jako epilepsií a dalších jakoby schizofrenií a depresí, prostě jako mentálních poruch a chorob, tak jako bacha na to, je to prostě potřeba opravdu jako nacítit, jestli je to vaše cesta nebo ne. Je to tak, určitě obezřetnost v tom a hlavně zkušenost těch lidí, kterým se odevzdáváme vlastně do rukou, ať už to je ve formě terapeutů nebo tak, protože přesně. Opravdu to je práce s duší, je to to nejjemnější, s čím se vůbec dá pracovat a i malý nějaký jakoby mílky eventuálně člověka vás můžou stát jako neuvěřitelné množství doby strávených zbytečně v nějakém rozhozeném stavu a přesně a, tak. A si to kolikrát ty terapeuti omlouvají, to je proces čištění, blablabla, jo, přitom vám tam nastrkal další úplně jaká nesmyslný program, opravdu na tohle bacha. Mm-hmm. Nechte si reference od lidí, kteří opravdu mají praktické zkušenosti s těma lidma, jsou spokojení, důvěřujete jim nějakým způsobem a takhle, než prostě tady co mám nejblíž ve svém okolí a tamhle nějaký regres. A nejlepší. No, jo, na cena je taky skvělá. Když ono to hodně vypovídá, kdo je extra drahej, tak je fakt to malér, kdo je hodně levný, přijde taky podezřelý v dnešní tak. době, takže těžký hledat jako rovnováhu. Jsme u toho Buddhy, ta zlatá střední cesta. Jasně. A právě tou čakrou, tohle s tou třetí, vy můžete jako načmuchávat těma přirozenýma instinktama a intuicím a vaším vědomím, jestli je to vaše cesta, jestli to s váma rezonuje, jestli v tom břiše je klid, anebo se tam spustí nějaký jako neklid. No, ještě když jsme se zmiňovali o těch financí, tak já jsem tak jednu dobu vlastně říkal, že takovouhle práci a spousta lidí to omílá furt dokola, že člověk musí dělat zdarma, protože pracuješ vlastně jakoby s energií, dejme tomu, ducha nebo takhle, a co máš zdarma, nemůžeš dále zpeněžovat. A říkal jsem si, aha, takže člověk, který to dělá zdarma, tak je jediný čistý, jo, anebo směnej obchod nebo tyhle věci. Tyjo, já jsem pak potkal opravdu třeba, nebudu jmenovat jedno, ale opravdu jsou i lidi, kteří to sice dělají zadarmo, ale pro mě je mnohem důležitější ta energie, kterou si z vás vycucají, než nějaký peníze. Jo, takže opatrně, fakt to jako není jenom o těch penězích. On je zdarma, on je čistý. Právě. No? Jak myslíte? No? Právě. Ono je to ve své podstatě taky jako to zase součást toho sebeocenění, toho sebehodnocení, jo, z té trojky. Jakou si umíte dát za svou práci činnost a aktivitu jako hodnotu. Tak. Jo, a potom vlastně, jako víte co, jako vy sami, když se to převemete do vašeho reálního života, tak jestli budete mít vedle sebe jako levný bufáč, jo, ze salátem, kde hrozí salmonela, a najíte se za 8D, a nebo půjdete jako do pěkný restaurace, která je vedle, a dáte si tam ten luxus a pohodlí a nějakou určitou záruku kvality toho jídla a dáte za to třeba ty 2 kila nebo 250 a s tou přednáškou, prací nebo čímkoliv, je to stejný, že jo. My jsme teď měli prožitek v sobotu v Praze, dělali jsme 4. kolo čakrových tanců, takže o 4. čakře je to o víc prožitku než kecách a opravdu se tam napálí nějaký techniky, děláme to 2 lidi. Je to třeba skoro jako 4hodinová záležitost, kdy 3hodinová jako hodně aktivní jako za nás. A v rámci jako organizace Czech Spirit, tak jsme vlastně udělali jako dobrovolný vstupní, kdy v té linii takhle jako oni fungujou. Ale jelikož se všechno vyvíjí a to je potřeba jako reflektovat, tak v podstatě proběhlo to, že to nenaplnilo vlastně skoro ani cestu. Ten vklad, který byl vložený, jo, jakoby pro nás jako účinkující vlastně nenaplnil to, že vlastně když na konci se jako mohli jako teda přispět, ty lidi, tak už tu hodnotu mají trochu jiné, protože už to mají v kapse. A je jiný level, když vlastně jdeš jakoby předem dopředu ví, že aha, tady je vstup, takže já můžu něco za to dostat, nebo si něco odníst. Jo, jako ta naše mysl prostě nějakým způsobem je nastavená a funguje.
a opravdu odnášet si jako nerovnováhu, jo, pocit, že já jsem dal, ale nemám úplně to naplněný, jako zpět. I přesto, že jsem to nedával, jako protože chci dostat, ale je potřeba mít tu rovnováhu prostě. Tady to zní třeba, za to přijde. No, tady to zní třeba trošku blbě, jak to řeknu, nemějte mě za nějakýho buchví co, ale funguje, jak o sobě smýšlíme například nákupy, přesně věci v akci. Já znám lidi, kteří nakoupí mraky nesmyslu jenom proto, že to je zdarmo. Přesně takhle si sebe vážíte. Vážíte si svýho těla jenom prostě na slevy, na tyhle věci, ale možná bychom udělali potom někdy třeba na finance, na tady to eventuálně nějaký vysílání, když ono by se klidně, do toho seriálu zrovna hodilo, ale to můžeme klidně jindy, protože bohužel vyčerpán čas, ještě jsme slíbili telefon na tu Renču, eventuálně na tebe nějaký kontakty a já tam šoupnu ještě tu písničku na závěr. Jo, tyjo, já teď jako teď jsem trochu v pasti, protože vlastně, no podívám se, jestli ještě v jednom telefonu, na mě teda kontakty každopádně, mail je zdenda.picl@seznam.cz, webovky jsou www.kmenovejbaba.webnode.cz, ty teda budu změnit, ale to dám určitě včas vědět všem, do éteru, pak už to bude pod Zdenda Picl, takže normálně to bude jak na pod jménem najít. A na Facebooku znamená Zdenda Pícel Lektor k dispozici. Jinak teda pro moravské osidliče, osidlovače a bydliče, tak chystám se do Kopřivnice, do jednoho centra vlastně s přednáškou. Jedu tam 13. června. Od 6 večer bude ta přednáška, kdyby to někoho zajímalo. Ještě na to určitě bude Událost. A ten kontakt na tu Renču, už vám tady tahám, vydržte ještě vteřinku, yes. Tak, pište si, kdo chcete, 604-782-314. A kdybyste někdo kontakt na mě, tak je to 735-122-280. Výborně. Já ti děkuju za tvůj dnešní čas, za tvůj pořad, bylo to super. Ještě dám na závěr právě písničku, jak to mít trošku uřiti. Mně se moc líbí. A já děkuju moc. Určitě mi zůstane nějak v kontaktu, naplánujem tu čtyřku. Jo? Nemám jí v programu, myslím. Tak ať se domluvím. Určitě. Dáme si včas vědět. Děkuju všem posluchačům za pozornost a za to, že jste tak boží, že vás to zajímá, protože tohle je podle mě jedna z cest, jak tady celý ten svět uzdravit, jak uzdravit sebe a jak tady je prostě líp žít. Už konečně. Mějte se krásně. OK, ty taky. Ahoj. Ahoj.